Krásný dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači. U mikrofonu vás zdraví Vítek ze svobodného vysílače CS Studia Tapin Radio a dnešním hostem hovoru u Klábosnice je Vláďa z kanadské britské Kolumbie. Vláďo, já tě vítám u nás na svobodném vysílači. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Tak, Vláďa je tu poprvé, pro ty, kteří ho neznají, on má velice zajímavé informace, publikuje též na Facebooku, a působil i v dost zajímavých místech, jednak tedy nejenom v České republice nebo v bývalém Československu, ale samozřejmě potom i v USA a následně tedy Kanadě. Zkuste nám, Vláďo, pro začátek nějak představit, jaké bylo tvé působení v České republice nebo v Československu, kdy jsi potom následně odešel do USA a kde jsi tam pracoval a co tě vlastně přivedlo až do současného bydliště v kanadské britské Kolumbii? Dobře, takže já bych to upřesnil, já jsem, nedá se říct, že bych působil na zajímavých místech, jako možná v Čechách, ano, ale tady spíše mám hodně zajímavých kontaktů a ano, tak. zkušeností. Ale dobře, v Čechách celkem normální příběh, ne moc zajímavý, že jo. Prožíval jsem doby předrevoluční ve škole a podobně. Celkem normální život. Přišel listopad 89, kdy jsem byl v té době na vojně a vlastně tehdy před tím listopadem jsem nějak ztratil veškeré iluze o budoucnosti. Ne kvůli komunistům, ale kvůli tomu, že jsem se před listopadem vlastně, o listopadu 89 jsem se dozvěděl v září. Nedozvěděl jsem se žádné detaily teda, já si myslím, že ten člověk, který mi o tom řekl, tak ani netušil, co všechno z toho vznikne. Prostě a dobře mi bylo pouze sděleno, že nastanou velké a zásadní změny. Z jakých kanálů jsi to dozvěděl? Tak bylo mi to sděleno přes rodinu a bylo to od člověka, který byl v kontaktu s prezidentem Husákem a federálním shromážděním každý den. Nemůžu říct na jaké pozici teda, nebo nechci říct na jaké pozici. A byl v té samé pozici a v tom samém kontaktu po roce 89 s Havlem. Aha. Takže on a jeho tým lidí zůstávali na svých místech jak za komunistického režimu, tak po převratu takzvaném, i když potom teda asi se to obměňovalo a tak dále. Takže od tohoto člověka, který měl vlastně každodenní, si myslím, přístup k federálnímu shromáždění, k prezidentovi, tak od něho mi to bylo vzkázáno. Uh-huh. Bohužel ten člověk už mezi náma není. A já, když jsem se potom pídil před pár lety, když jsem se ptal vlastně rodiny, která mi to vzkazovala, když jsem se ptal na detaily, jak to vlastně bylo, tak už si na to nepamatovali, co vlastně jim bylo řečeno ze detaily. Jo? Takže bych tady spekuloval, jak dalece se o co vědělo nebo nevědělo. Ale prostě tohle to mě zarazilo, protože v září mi tohle bylo řečeno. Já jsem potom odjel na, mě poslali z armády na školení do jižních Čech, do Písku. Tam jsme měli k veliteli útvaru, který byl taky rodina, a ten mi taky mi připadalo, že už dopředu o něčem věděl. Bylo to nějaké takové zamotané, no, ale jak říkám, potom listopad nastal, takže mi bylo jasné, že asi mluvili tady o tomhle. Prostě a dobře, potom jsem se zapojil do normálního pracovního života, že jo, po návratu z vojny. Ještě taková perlička, co bych chtěl říct, my jsme byli na vojně na útvaru takovém zvláštním, kde jsme byli dohromady, jelikož jsem narukoval za dob komunizu ještě, tak jsme byli dohromady na tom útvaru s ruskou armádou, se sovětskou armádou. Takže my jsme byli dohromady vlastně s vojákama ze sovětské armády. Když se mě lidé potom na to ptali, úplně super zkušenosti, jako kluci byli úplně jako my. A když přišlo na to, že jo, tenkrát bylo moderní prostě na Rusáky nadávat za 68. a já nevím za všechno, za co všechno. To je tak, no a tak teď je to vlastně ještě modernější. A když my jsme se s nima bavili, když jsme tam byli, tak úplně normální kluci, i ti oficiři, jejich, ti to měli všechno na háku, ti nad vším myslím, jako politickou, nějaké politické rozdíly nebo něco takového, tam si nikdo na nic takového nehrál. Absolutně bez problému. Absolutně bez problému s nima. Když potom přišel 17. listopad, tak nás vlastně zavřeli v kasárnách, naši oficíři. Kasárny se jakoby uzavřely do sebe, jak ruské, tak jak ta ruská část, tak ta česká část. Aha. A v podstatě nám sebrali i bodáky. Nedostali jsme vůbec, jako zbraně byly zamčené, dokonce, nebo malé, ne, bodáky jsme měli, to jsme chodili do služby, ale jako zbraně všechno bylo pozamykáno.
zamčené a oficíři nevěděli, naši lampasáci vůbec nevěděli, co se bude dít. A byla taková zajímavá situace, teď začaly vznikat různé fámy, že my jsme se bavili s klukama, s rusákama, ti nevěděli taky, co se bude dít, že tak jsme byli z toho trochu vypleštění všichni. No ale pak tam někdo začal roznášet fámy, byl to jeden z oficírů, ale já nevím, jestli si dělal srandu nebo jsem myslel vážně, a říkal, že zaslechl, že dostaneme, že otevřeme sklady a že půjdeme proti lidem, jo, potlačit povstání. No tak na to jsme mu řekli, ať ty sklady klidně otevřou z ostryma, ale že první a poslední, kdo padnou, tak budou omylem zastřelení oficíři, takzvaně přátelskou palbou. No a tím to skončilo. Kdyby k tomu došlo, nevím, bavil jsem se kolikrát o tom, nebo se mě někdo ptal, jako co bychom udělali, kdyby opravdu jsme dostali takový příkaz. Nevím, jako já vím určitě, že proti lidem bychom nešli, že na lidi bychom určitě nestříleli, že k tomu by určitě nedošlo. Jestli by Rusáci dostali tady ten příkaz a ti by to splnili, protože jsou jinde, jsou v cizině, nejsou doma, takže ten vztah k tomu domácímu obyvatelstvu by byl určitě jiný. Ale jestli by to ti kluci udělali nebo ne, těžko říct. Jak jsem je znal, tak si myslím, že tam by došlo asi k povstání vnitřnímu, jak u nás, tak i u Rusů. A myslíš, Vláďo, teď když uděláme trošku čáru zatím, myslíš si, že stav dnešní armády by spíše nasvědčoval tomu, že by armáda v dnešním složení a s dnešní mentalitou šla proti lidem, protože dneska se říká, že ti policejní složky, represivní složky, ty jsou vlastně ve větším kontaktu s civilním obyvatelstvem, takže ty by v posledním momentu, kdyby opravdu mělo jít takzvaně do tuhejch, tak oni by nešli proti lidem. Myslíš, že armáda, která je v podstatě izolovanější, mají ty své kasárny, že zvá cvičení, odloučená vlastně od vlastně běžného každodenního kontaktu s civilním obyvatelstvem. Takže armáda v dnešním složení by šla proti lidem, pokud by to bylo potřeba, pokud by ti oficíři a velitelé dali jim příkaz a dali jim ostrý náboje a prostě řekli, že teď budete potlačit povstání. Jak bys to viděl třeba dneska, když bys měl srovnat s rokem 89 a s rokem 2016? Myslím si, že by šli. Byly by výjimky, které by potvrzovaly pravidlo, ale myslím si, že ve velké většině by šli, když se podíváš na to, jak se chovají policajti na demonstracích, a nejenom v Čechách, to nemluvím jenom v Čechách, to se dá mluvit o Americe, to se dá mluvit o jiných zemích, o latinskoamerických zemích a tak dále. Určitě by šli, dostanou to příkazem, budou mít strach příkaz nesplnit z různých důvodů, jsou to důvody existenční nebo důvody kárné nebo podobně. Takže si myslím, že jo, já si myslím, že hledat přítele nebo hledat naději v tom, že by se vojáci obrátili, to by muselo přijít z vrchu, to by muselo přijít jako nařízení, to by se muselo zbouřit, muselo by se zbouřit velení. Muselo by tam dojít k něčemu, já nevím, jako třeba v Turecku, ať to bylo organizované, jak to chtělo, ale bylo to prostě zvedení, jo, nebylo to, nešlo to ze spodu, bylo to z vrchu, takže já si myslím, že ano, že by k tomu došlo. Takže myslíš, že ten latentní strach a latentní obavy byly tehdy menší, než jsou teď teda? Jak to myslíš? No, z pozice těch existenčních důvodů, anebo z pozice toho, že by byli souzeni? Takhle, tehdy si myslím, že byla policie a vojsko menším nebezpečím pro obyvatelstvo než dneska, protože dneska v dnešní době probíhá, od té revoluce probíhá v bezpečnostních složkách indoktrinace vůči, já tomu vždycky říkám, amerikanizaci české společnosti, co si za těch 20 let, co jsem pryč, nebo přes 20 let, co jsem pryč z Čech, tak si všímám, jak se některé věci kopírují, přesunují do České republiky, některé zvyky, některé druhy biznisu, některé, já nevím, jo. Takže tohle je jedna z věcí, kdy jsem si všiml, že probíhá indoktrinace ozbrojených složek. A tady teda přeskočím a přejdu k té urně. Ano, ano. Že přesuneme se teda do Spojených států, jo? Když se tam Na chvíli odskočíme, protože ano. tohle, proč si to myslím, o té indoktrinaci a o tom prostě výcviku, aby policisté a vojáci neměli jakékoliv zábrany, vykonávat jakékoliv rozkazy. Takhle jsou trénováni v Americe, ano, a když se podívá, když člověk poslouchá různé vojáky americké, kteří jsou v Iráku, byli v Afghánistánu a tak dále, z okolností, některé z nich znám osobně, někteří z nich jsou tady přímo v Kanadě, kteří utekli z Ameriky, aby nemuseli jít znovu do Iráku, ne protože by byli, jak se říká, poseroutkové, ale protože vyloženě nesouhlasili s tím, čeho byli svědky a co dělají, když zjistili, co vlastně, na jakých základech tam jsou.
co říct, krátce po revoluci jsem odešel, pár roku po revoluci z České republiky. Byl jsem v Americe a potkal jsem se tam náhodou s jednou paní, která byla původem Češka, je z Louisiany, pracovala na Louisiana State University, Louisianská státní univerzita, a ona zařizovala, kromě toho, že tam pracovala, ona pracovala v nějaké zajímavé pozici, do dneška jsem to nějak nepochopil, ale byla to pozice, která pracovala s mezinárodními studenty, ale ne s mezinárodními studenty jako s mladými, ale s dospělými pro speciální programy. A když bych měl teoretizovat a fantazírovat, tak si myslím, že to nemělo s univerzitou nic moc společného, ale spíš nějakou jinou organizaci, ale to je jedno. A ta mi říkala, že ona během hovoru, my jsme u ní přespávali, když jsme byli v Louisianě, a během hovoru se zmínila o tom, že tam jezdí velice často policajti a že se zná s tady tím a podobně z Čech. A tak říkám, policajti z Čech, tady to tu jezdí, tak ona říká, ne pracovně, ne na návštěvu. Oni jezdí tady cvičit. Je tady cvičí americký SWAT tým. To jsou ty zasahové jednotky americké. Já jsem se na to díval, říkám, cože? Říkám, naše policajty. Ona říká, jo, to jsou ty vaše zasahové jednotky, oni tam vytvářejí nové, jo. No a teď, když se trochu vrátíš a zamyslíš se nad tím, co bylo krátce po revoluci, byly v Čechách nějaké bezpečnostní problémy, byly tam nějaké hrozné protesty, kde by bylo třeba prostě vytvořit velice rychle nové zásahové síly. Já si nemyslím, že bezpečnostní situace tohle to vyžadovala, takže jediná věc, kterou si myslím, že to byla příprava už na věci budoucí. A jak říkám, indoktrinace, byla to příprava tady těchto ozbrojených složek na to, aby neměli slitování, kdyby náhodou lidé v Čechách se probudili z toho, do čeho bylo vržení. Byli vrženi. Ano, nebo vržení, já to říkám asi blbě, ale kdyby náhodou se probudili z toho, že to opravdu nebylo tak sametové a tak upřímné, jak se nám to předpokládalo. Jo? Takže já si myslím, z toho důvodu si myslím, to je důvod číslo jedna, že by policajti ozbrojené síly neměli problémy proti lidem. Důvod číslo dvě, já si myslím, že ve vedení policie a vojáků a bisky už není nikdo, kdo by byl normální takzvaně, ano? Protože díky své bývalé činnosti v Čechách, než jsem odešel, tak jsem se zabýval činností, kde jsem byl vlastně, jakoby pracoval pro policii, když jsem byl vlastně pod krytím zapojen do organizované trestné činnosti. Takový undercover. Jako. S úkolem, no dá se to tak říct, s úkolem rozkrývání jako cizojazyčných gangů, které se tam začaly hrnout, že, z Jugoslávie, z Ruska a podobně. A pak jsem odešel, pak to všechno skončilo, samozřejmě moje činnost, nicméně jsem s lidmi, se svými jakoby nadřízenými ve spojení dodnes. A co mi bylo řečeno o stavu dnešních bezpečnostních složek, bisky a dalších pod nima, není už tam jediný člověk, který by byl takzvaným odborníkem na svou práci, který by opravdu tady toto dělal, jakoby z přesvědčení, pár jich tam je, ale už jich tam není většina. A tito moji nadřízení mi řekli, že už několik z nich už je v důchodu, že už vůbec přerušili veškeré kontakty s tady touto sférou, protože říkali, to, co se dneska dostalo do těch služeb, do vedení, tak to je úplný odpad a čistě zaměřené na politické, political appointments se tomu říká, nevím, jak by se to... Politická objednávka? Byli tam dosazeni politickýma stranama, ne na základě znalosti nebo profesionality, ale na základě ochoty následovat příkazy, které jsou jim dané, ať jsou jaké chcou. No, takže to jsou ty dva důvody, proč si myslíš, že ti vojáci by teda nešli teď už v rámci teda nějakého vývoje, který prodělala Česká armáda po listopadu 89, takže by šla proti lidem fakticky už bez nějakých skrupulí. No, ty když jsi přišel do Ameriky, bylo to pár let po revoluci, v součinnosti s tím bychom se mohli i dotknout určité mediální manipulaci, která vlastně byla před listopadem určitého prvosignálního charakteru, to znamená, že lidé věděli, že to, co se říká, tak automaticky není pravda. Když jsi přijel do Ameriky, jak se tohle mediální ohlupování vyvíjelo od tvého příchodu tam? Všiml jsi si něčeho na první pohled, co ti rezonovalo? Aha, pozor, tak tady úplná demokracie nepůjde, nebo co ti strhlo ty růžové brýle?
nebo tu iluzi o Americe, co by symbolu svobody a demokracie, protože všichni jsme tím byli takovým tím ideovým nadšením, jsme byli všichni poblouzněni. A co ti vlastně přivedlo na tu cestu, že už jsi si začal říkat, kromě teda té historky s těmi policajty, že ta Amerika není tak růžová? Ono to probíhalo v podstatě několik let, to moje probouzení v Americe. Hlavní důvod toho byl, že jsem neuměl skoro vůbec anglicky, když jsem tam přišel. Já jsem si myslel, chodil jsem samozřejmě na kurzy angličtiny v Čechách, než jsem odjížděl a tak dále. Myslel jsem si, že mám základy, nicméně hned po přistání v New Yorku na letišti mě z toho velice rychle vyvedli. Rodilí Američané, zjistil jsem, že základy nemám skoro žádné. No, když se tebe začne válit nějaký nigaz, že jo, a tak dále, tak to je. No, takže to trvalo dlouho, než jsem se začal rozkoukávat. První takový jakoby kulturní šok pro mě byl, že vlastně moji první známí, američtí známí, byli černoši. Jako moji úplně první známí samozřejmě byli Češi, byla česká komunita, na kterou jsem tam, do které jsem tam zapadl a tak dále, jo. A od nich jsem se doslýchal sem tam nějaké věci, že ono to není tak, jak si představuje každý, kdo přijde do Ameriky. Jo, že tam, že prostě Amerika země úplných neuvěřitelných možností, že se stane z tebe milionář do 6 měsíců a když budeš chtít a podobně. První moji známí byli černoši, bylo to v autoservisu, kde jsem měl opravit auto, dával jsem se s nima do řeči, no a oni viděli hned, že jsem prostě samozřejmě cizinec, tak ten jeden se se mnou dal do řeči, zjistil jsem, že dělal, že byl vojákem v US Air Force v americkém letectvu a byl dlouhodobě v Německu samozřejmě na základně. Takže mi tam vykládal o Evropě a tak dále, tak jsme se dali do řeči v rámci mojich jazykových možností. No a on mě tenkrát vlastně jakoby lanařil, ať okamžitě se zapíšu do armády, ať jdu do Air Force. Jo? No a zval mě k sobě domů. No a tam jsem si poprvé všiml takzvaného obraceného rasismu, o kterých lidem mluví, že neexistuje. On mě pozval k sobě domů, že mám přijít na party. Musím říct, že u něho v práci, kde jsem chodil, on s jeho bratry byli majitele toho autoservisu a všichni, kteří tam dělali, byli černí. S nima jsem vycházel OK, protože hned vlastně, když jsem tam přišel do toho servisu, když jsem přišel zpravovat auto, tak oni si tam lamali hlavu nad jedním speciálním autem, byl to Nissan 300, kde měli problémy vyměnit rozvodový řemen a já, jelikož to jsem mimo jiné i automechanik, tak jsem se na ně díval a nevěřil jsem tomu, že neví co s tím, tak jsem jim vlastně tam tu opravu udělal. Jo. Tak na mě hleděli jak na ufona. Jsi si zaskal, jo? Ano. Potom posléze jsem zjistil, že vlastně úroveň automechaniků v Americe je velice, velice, velice špatná. No a pak jsem zjistil proč, protože aby člověk získal licenci na automechanika, tak to dělá korespondenčním kurzem. Že jako úplně směšné, to byl další z šoků, které jsem měl, jako prostě profesionalita se nepočítá. Pak jsem zjistil, že vlastně hlavním účelem automechanika v Americe není spravit auto, ale vydělat co nejvíc peněz na zákazníkovi. Jasně. Což se potom přesunulo už do Čech taky, že? To je u dalších profesí v Americe třeba? Ano, to je v podstatě Ameriky. Takže přišel jsem na návštěvu k onomu kolegovi černému a přímo ve dveřích, když jsem vlezl dovnitř, kde bylo spoustu jejich známých černých a rodiny, tak jsem zjistil, jak se na mě normálně vyloženě nevraživě dívají. A hned otevřeně měli poznámky k domácím, k němu a k jeho bratrům, co jim přeskakuje, co tady dělá white boy. Okay? Tohle to nebyla jediná případ, kdy se mi to stalo. Stalo se mi to hodněkrát potom. Byl jsem třeba na návštěvě v jedné černé rodině taky, kde jsem s jednou černoškou. Čistě jsme byli kamarádi. Ona mě přinesla domů a její děda řekl úplně to samé. Nebo otec, myslím, to byl. Úplně normálně s takovou nenávistí se na mě podíval, úplně jí řekl, jako co to by úplně přeskočilo snad. Jako, no. No a takže ta opačná, ta odvrácená rasová diskriminace tam samozřejmě je. Mimo jiné jsme chodili třeba se známým majitelem jedné restaurace, tak když on zavřel, tak jsme chodili po barech v jedné části Dallasu a
byl tam bar, který se jmenoval Black Moon, černý měsíc. Ano, a samozřejmě to byl čistě černý klub. Nevím, v Americe si nikdy nežil, ale nikdo v životě by si nedovolil pojmenovat restauraci White Moon, bílý no, měsíc. Jasně, okay. Jasně. To by si skončil ještě dříve, než by si začal. Takže my jsme přišli, jelikož ten můj kolega tam měl, který je původem snad Řek nebo Ital, už se nepamatuju, tak tam měl kolegu v tom baru, v tom Black Moon, tak jsme tam pro něco šli. No a sotva jsme tam vlezli, opět úplně hned ve dveřích, jenom co jsme otevřeli dveře, tak každý z nich se na nás díval, že by nás nejradši zabil. Nebo praštil aspoň. Jo, prostě nám dávali, oni ti dají úplně jasně najevo, tady nemáš co dělat, to je naše. Takže tohle byl šok první číslo jedna. Šok číslo dvě v Americe byl samozřejmě, jak jsi již zmínil, přístup biznisu k zákazníku. Já jsem si myslel, že tam prostě půjde panovat absolutní perfektnost prostě k zákazníkům. Jo, všechno prostě perfektní. V Americe jsem si vždycky myslel, že tam je všechno perfektní, vymakané, prostě ultimátní, zatím už to nejde lépe. Prostě. Jasně. To není v lidských silách. Takže to mě přesvědčili hned v dalším servisu, kde jsem potom přijel později vyměnit olej, bylo to ve značkovém servisu a já jsem si den nebo týden předtím vyměnil prostě svíčky, řemeny, veškeré věci a jenom jsem chtěl, aby mi vyměnili olej, protože jsem ji nechtěl ležet pod autem. Jo, takže jsem tam přišel a sedím, čekám v čekárně a přijde technik s takovým úplně zkroušeným obličejem, jak by mi přišlo oznámit, že mi umřela matka a řekl, je třeba, to je ve velice špatném stavu, to auto musíme vyměnit svíčky, řemeny, veškeré věci. Tak jsem na něho chvíli nechápavě hleděl, pak mi to došlo, protože už samozřejmě staročeši mi tam řekli, o čem biznis v Americe je, tak jsem si říkal, tak takhle to chodí. A já mu říkám, ne, to je OK, jenom vyměň olej. No ale to, a teď on mě začal přesvědčovat a začal mi vysvětlovat, jak je to nebezpečné, tak jsem chvíli přemýšlel, jestli mám praštit, co by to mělo za následky. A pak jsem si říkal, vím, že to tady udělat nemůžu, takže jsem znovu trénoval svůj klid a řekl jsem mu, ať vymění ten olej. A tohle byla pravidelná věc. Tohle byla pravidelná věc. A moji manželku, pozdější manželku, natáhli v servisu, když já už jsem byl už ke konci, než jsem odjížděl, tak prostě, jelikož je takzvaná visible minority, vizuální minorita, dá se říct, tak tu tam natáhli a zhodou okolností černí, člověče. Taky. Nebylo to, že by ji natáhli bílí v rámci rasismu, ale černí, protože nebyla černá, ale je Aziatka, tak ti tam natáhli a ještě k tomu ženská. To bylo opravdu, to jsem měl z toho chuti, tam je držela doma, protože jsem měl z toho chuti vzít baseballovou palku a je tam z něho ty peníze vytlout zpátky. No jasně. Takže já jsem potom zjistil postupně, že Amerika není o nějaké perfektnosti, o nějakých dobrých službách a podobně, ale Amerika byla prostě o tom, jak jsem to tak nějak charakterizoval, zesumíroval, že tvých 100 dolarů je vlastně mých 100 dolarů a už jsou vlastně moje a já jenom musím přijít na fintu, jak je z tebe vytáhnu. A neexistují žádné pravidla, jakoby pro mě. Ono se říká, že Češi jsou vyčuraní, takže v podstatě jsou to spíš Američané tedy, ne? Co z toho chápu? Dalo by se to říct, ale Američanům to nepřijde vůbec blbe. Oni jim vůbec nepřijde to, že dělají něco špatného. U nich je to totiž absolutní pravidlo. Já jsem třeba, když jsem byl potom v biznisu, já jsem tam měl firmu, jakoby opravy baráků a tak dále. A šli jsme dělat odhad s kamarádem, který byl Američan. A šli jsme dělat odhad do jedné firmy, byla to velká management, jako manažovali reality. A prostě si nás tam pozvali, je tam, jdeme udělat odhad. Takže jsme šli spolu, já jsem chtěl po něm, aby šel se mnou, protože to byl velký, větší, pro mě větší projekt, kde jsem potřeboval udělat odhad, jaký jsem nedělal. Takže jsme tam přišli, no a prostě ta manažerka se dívala na to, co jsem jim tam dala, říkala, no jo, ale ty chceš tady, já nevím, 60 centů za čtvereční fit a já potřebuju, abys mi to udělal za 30, jo. A já jsem říkal, v žádném případě to vůbec nehrozí za tu cenu, jako jo. Tak jo, no, tak já ti dám vědět, jestli se rozhodnu. Tak jsme odcházeli od tamtud a on mi říká, ten Američan mi říká, ty jsi úplně blbý. A já mu říkám, proč? A on říká, proč jsi neřekl, že to uděláš za těch 30 centů? A já říkám, proč bych ji to říkal, ale to za 30 centů dělat nebudu. A říká, koho zajímá? Ty řekneš, že to uděláš, ty dostaneš ten kontrakt a naučíš 60. A já říkám, proč? Já
a on mi říká, to je úplně normální. Ona si toho třeba nevšimne a třeba ti to zaplatí a když si toho všimne, no tak se s ní začneš hádat. A já mu říkám, to myslíš vážně? On to byl člověk, který měl větší firmu, tu samou jak já, ale daleko větší. No očividně to takhle tam prostě chodí. Takže to jsem si říkal, tak to ne, jako já nemám tady tu mentalitu, abych dělal biznis prostě takovýmhle způsobem. Jo. Ono asi tady toto je v Čechách taky, jo, už, ale pro mě to byl nezvyk, jako já jsem si myslel, že tam panuje nějaká upřímnost a dobrý férový biznis a tak dále, jo, pak jsem zjistil, že ne, že úplatky se tam musí dávat taky, jo, dokonce si tam úplatky manažerky přímo řekli. A jakou formou jak tam ty úplatky jedou, jakou formou, jakože dáš v dlaně, aby to nikdo neviděl, jako šoupneš něco, jo, nebo jakou formou? V mojem případě to byl cash, jo. Jo. Prostě dobře, přineseš peníze, dáš jim to, žádné doobálky nebo něco, ne, normálně, jako natvrdo. Já říkám, oni mají úplně jiné přemýšlení. A co my si myslíme, že je špatného, co nám by bylo třeba ještě jakoby blbé, jo, nebo dělali bychom to s nějakým pocitem viny, tak u nich v žádném případě. Mi to říkal jeden kluk dobře, on mi říká, to je, jak by se to přeložilo, cesta kovboju. Prostě musíš udělat, čeho chceš dosáhnout, tak to dosáhni jakoukoliv cenu, jakoukoliv cestou. Jasně. Je úplně jedno jakou, jo, jako prostě nesmí tě vůbec nic zastavit, kromě teda zákonu, který by tě poslal asi do basy, jako jo, ale jinak nějaké, jak by se tomu řeklo, že bys měl nějaké výčitky svědomí, nějaké hodnoty, jako na to se tam moc nehraje, jako pro ty lidi je to vyloženě cizí výraz. Ale když bych se ještě měl vrátit k tomu obrácenému rasismu národy, tak jakým způsobem si myslíš, že se to vyvíjelo od příchodu Baracka Husajna Obamy do funkce od roku 2008? Měli jsme potom Ferguson, kde se vynaházela na bílé policajty, kteří zastřelili jednoho černocha, který snad ukradl nějaký cigára z nějakého obchodu, nebo o co přesně šlo. No ale máme tady potom i samozřejmě další řadu případů a snaží se tady navodit dojem, jakoby bílá heterosexuální pracující třída byla vlastně vším vina. Tak jakým způsobem se tohle řeší v Americe, ten rasismus na ruby do dnešních dnů, kdybys to měl porovnat? Zhoršuje se to, anebo ten bílý člověk, ten kult toho bílého člověka tam začíná mít ještě daleko horší pozici než před těmi 20 lety? Takhle, za prvé, za Barack Obama už jsem v Americe nebyl. Já jsem odešel z Ameriky po 10 let, v 2005 zhruba, a pak jsem se přestěhoval do Kanady. Takže osobní zkušenosti nemám, mám to jenom z toho zbavení se s mojí rodinou tam, se známýma a tak dále, jo. Nemyslím si, že se něco změnilo ve vztazích pod Barackem Obamou. Černí samozřejmě pro něho volili, jo, omlouvám se, že nepoužívám termín African American, ale já nejsem žádným zastancem politické korektnosti, takže komu se to nelíbí, tak bohužel. Já myslím, že Trump. Mezi jiným černí nám neříkají, já nevím, Evropano-Američani. Ano. Prostě nám říkají white trash v některých případech, ok? Bílý odpad. Takže tak. Jako bílý odpad, nevím, abychom to přeložili, bílý odpad teda. Ano. Takže samozřejmě, že to nejsou všichni, jo, já negeneralizuju. Jasně. Já mám spoustu známých, spoustu kamarádů ze všech ras, ok? Jelikož když člověk žije v Americe nebo v Kanadě, tak prostě se jako má známé, pokud opravdu není jako nějak, že by byl, jak se říká, rasista, že by prostě neměl rád z nějakého důvodu ostatní rasy, tak prostě má známé kamarády ze všem, jak říkám, moje manželka je Asiatka, kamarády mám všechny možné. Takže černí volili pro Obamu, protože byl černý. Nějak je nezajímalo vlastně, co Obama dělal předtím, pak toho litovali, pokud vím, tak na bílé to neházeli moc, že se Obama dostal k moci. Ne, nic se v tom nezměnilo. A třeba taková perlička, další takový poznatek. Já jsem dělal jeden čas realitního makléře, okay, tam v Dallasu. A když jsem nastupoval do kanceláře, nebo když jsem dělal vlastně jakoby tu licenci na realitního makléře, což tam se to rovná, to není jak v Čechách. Já jsem dělal realitního makléře i v Čechách v mezidobí mezi Amerikou a Kanadou. Uh-huh. A v Čechách to je úplný vtip. Tam se ráno probudíš, prostě řekneš si, že jsi makléř, asi makléř. V Americe na to musíš mít velice jakoby
těžké testy a ty testy, to, ten jazyk, ta angličtina, to je opravdu jak přijímačky na právnickou školu. Že na rozdíl od automechanika, tady to není korespondenčně už, tady to je těžké. Ne, tohle to je opravdu jako dost tvrdárna. Mm. No a je to taky proto, protože je tam strach ze soudu. Co tím chci říct? V Americe se soudí kde kdo za cokoliv. Jasně. To se přesunuje do Čech taky. To jsem viděl postupem času, jak se to přesunuje do Čech, jak se lidé začínají soudit, že někdo urazil jejich city. Jo. Nebo ti doma někdo uklouzne na dlaždičkách, no tak za to budeš platit, protože si tam nainstaloval dlaždičky a pozval si ho domů, tak je to vlastně tvoje chyba. Mm-hmm. Jo, takže tam prostě, kde jsou, jak se říká, hluboké kapsy, to znamená, kde jsou velké peníze, tak tam je taky spousta advokátů, tam jsou řady advokátů, které čekají na to, až uklouzneš. Na to, až uděláš nějakou chybu. A co se konkrétně v realitách, je tam toho spoustu, kde můžeš udělat chybu, ale co se týká rasové diskriminace, tak bod číslo 1, zvlášť když jsi bílý realiťák, nikdy nesmíš žádnému zákazníkovi, který je jiné barvy, přiznat, že víš o nějakých komunitách té jeho barvy. OK, dejme tomu, že tam přijde černý a řekne, já chci žít v té části Dallasu, kde žije více černých. Tak ty mu nesmíš v životě říct, OK, černí žijou tady od Forest Lane dolů na jich, jo, to skončil tvůj kancelář, to skončila franchise celá, to prostě budou šílené peníze, co s tebe vysoudí ten člověk. Nebo přijde Mexikán a řekne mi, já chci žít jenom mezi Mexikánama. A nebo mi řekne, já nechci žít s mojí komunitou, já chci žít mezi bílýma, já chci žít, kde mexická komunita není, taky nesmíš. Prostě musíš říct, a jak mi to řekli, já jsem se na ně díval, říkám, počkej, to mi chceš říct, že mám ze sebe dělat blba? No. Že oni, opakuj dokola, já nevím, o čem mluvíš. Nevím o žádných takových komunitách. Okay? Takže tohle je, protože oni posílají, různé organizace posílají takzvané nastrčené jakoby lidi. Ty jsi za to chtěl zeptat, no. Jo, úplně normální. Úplně normální, nejenom v realitách, je to všude jinde, je to absolutně normální. Jak jsem se dozvěděl potom později. Takže člověk si musí dávat na tady toto velký pozor. Nicméně, já si nemyslím, že Obamou se tam něco měnilo, ale jak říkám, byl jsem pryč už od tamtud. To, co se děje teďka, je asi to, co se dělo vždycky v Americe, kdy pod záminkou nějaké události různé tady tyto organizace začaly vystrkovat rušky takzvaně a začaly rozmíchávat nepokoje. Jo? Abych byl férový, vím, že spoustu lidí prostě jakoby má nějaké takové názory, které se dají klasifikovat jako rasistické, jo. Protože upřímně řečeno, nejhorší černoši, kteří jsou prozatím, které jsem potkal, jsou v Americe. A to mi potvrdili lidi tady v Kanadě, Kanaďani rodili, to mi potvrdili všichni. Nejhorší černoši s nejhorší náturou jsou v Americe. Já mám tady známé v Kanadě černochy dva přímo spolupracovníky, jsou úplně super lidi. Normálně, když jsem tady přišel, když jsem začínal poznávat černé tady v Kanadě, tak já jsem na ně hleděl s otevřenou hubou, s prominutím. Protože já jsem byl zvyklý na černé v Americe, kteří jsou ve velké části, ve většině arrogantní, dávají ti přímo najevo prostě, že oni mají nad tebou návrh a ty musíš jim dát přednost, jo, že, protože já jsem mimo jiné žil asi 5 let v bytovém komplexu, kde bylo hodně černochů. A ti černoši se potom se to začalo nějak rozrůstat, jo, tam prostě jsou oblasti, kde žije spoustu černochů a oni ty oblasti se rok po roku tak pomalu začínají rozrůstat dál a dál. Pozor, já nevím, o čem mluvíš. Jo, já fantazíruji. Jasně. No, a potom ostatní, nejenom bílí, ale i ostatní rasy se stěhují odtamtud pryč. Prodávají rychle baráky, než baráky spadnou na hodnotě moc, dokud ještě za to můžou dostat dobré peníze a stěhují se pryč. Co se dělo u mě na tom bytovém komplexu? U mě se začali ti černoši, kteří tam bydleli, s kterýma jsem vycházel velice dobře. Já jsem měl nade mnou bydlela černoška s dvěma malýma holčičkama. Úplně super ženská, ze začátku byla ke mně taková odměřená, jako klasicky všichni, ale potom asi já jsem zjistil, že když oni zjistí, že nejsi bílý Američan, ale že jsi bílý emigrant, tak se k tobě chovají trochu jinak. Jo? Oni mají prostě averzi vůči bílým Američanům. A
Takže ona začala se potom se mnou bavit, pak si tam našla nějakou přítele, který tam jezdil, no to byl absolutně super člověk. Černého, jo? Absolutně super člověk. Sousedí, které jsem tam měl, další sousedy, tak byli černí taky. Tito lidé všichni postupem času začali prodávat ty byty a řekli mi otevřeně, že se stěhou pryč, že s tím černým odpadem, který se tam stěhuje, bydlet nebudou. Okay, takže to je jenom, aby jsme byli takhle. Bílí v dnešní době jsou nejmenší rasisti. Okay? V Americe, co se týká Ameriky, bílí jsou největší rasisti, protože jsou tak okleštění vším možným a tak vystrašení, aby si něco neřekl špatného, že prostě nehrozí, aby si z něco dovolil. Naopak, díky mojí manželce, která je Asiatka, díky svým známým, kteří jsou Indové, další a tak dále, jsem zjistil, co za rasisti jsou ty druhé rasy. Vietnamci se nenávidí s Kambodžanama a naopak, Číňani s hlavní jako z Číny se nenávidí s Číňanama z Hongkongu a naopak Číňani mezi sebou se nenávidí z různých provincií, Indové mezi sebou se nenávidí k smrti z různých provincií, Indové nemají rádi Pakistánce, Pakistánci nemají rádi Indy. No. Jo, takže když už mluvíme o rasismu, tak daleko větší rasismus je mezi nima. Ale zase z druhé strany, co musím říct, čeho jsem si všiml při své poslední cestě do Čech. Z druhé strany musím říct, že když člověk tady by jak v Americe nebo v Kanadě a nezabývá se tady tím jako moc přílišným sledováním, kdo komu co, tak to tady tak nějak funguje. Já říkám, že jako multikulturalismus nefunguje, protože to vidíme, co se děje teďka. Jo, fungoval do té doby, než teda začal zvolit i Trumpa, začaly tady tyhle ty různé protesty a tak dále a teď to začíná. Jedni ukazují prstem na druhé a podobně. Do té doby třeba dejme tomu, teoreticky je klid, ale najednou začali vylízat z děr lidi, kteří z těch děr vylezat neměli. Jo? Takže já jsem vždycky říkal, tady ten tak nějak jako ten multikulturalismus, to promíchání těch národů celkem jako jde, protože máš kamarády, kteří jsou, já nevím, třeba Pakistánci nebo Indové, nebo já nevím, Afričani a tak dále. O víkendu se sejdete v hospodě a nebo jdete navštívit druhé na barbecue, jo, na grill a tak dále. Bez problému, absolutně bez problému. Nikoho ani nenapadne tady někde mluvit o nějakém rasismu. Já můžu říct, že u mě v práci tam máme třeba Indy, spoustu Indů, jo, pak tam máme jako všechny možné rasy a ti lidi mají nějakou politickou korektnost úplně někde. Ti si ze sebe dělají srandu, jak bílí z barevných nebo barevní mezi sebou nebo barevní z bílých, jo. Jasně, absolutně. Jasně. To kdyby někdo slyšel, tam kdyby byla organizace George Soros, tak tam je tolik soudu, že by se z toho nikdo nevzpamatoval, jo. Takže lidi na to jako tak kašlou, vůbec se na to nedívají. A čil jsem si všiml, když jsem letěl Lufthansou do Frankfurtu, tak jsme přistáli na letišti a jeli jsme tam těma autobusama, že potom těma letištníma a tak dále. A já jsem si, možná to byl můj pocit, ale už jsem si to všiml hodněkrát. Lidi v autobuse, byli tam Němci a byli tam nějací, já si myslím, že to byli Jugoslávci nebo co to. A to je prostě na první pohled byli trošku jiní a trochu se chovali jinak, byli hlasitější a tak dále a už bylo vidět tu nevraživost. Jo, mezi se, jenom čistě pohledama, nebo že si někdo odsedne, jo, nebo takhle. Jasně. Což třeba takhle. Nelíbí se mi to z jedné strany, z druhé strany lidi by se měli naučit respektu taky. Míněno třeba z té stránky těch národností, které jsou hlasité a tak dále, tak by měli pochopit, že asi obtěžují jiné národnosti, které třeba mají jinou mentalitu. Jo? Tady v Americe a v Kanadě tady si nikdo moc na ohledu plno za respekt nějak zase jako takhle z tohohle hlediska nehraje. Tady se to tak nějak ignoruje, tady řvou všichni, nepořádek dělají všichni, takže to tu nějak jako tak do sebe zapadá. My jsme Evropani takový úzkostliví, my jako klid chceme a tak dále, jo, takže nevím jako co je dobře, co je špatně, já nejsem v pozici, abych to soudil, co je dobře, co je špatně, mě kolikrát štve taky, že přijdeme někde k jezeru a tam jsou rodiny prostě třeba Indů, dejme tomu, nebo nějakých Asiatů a ti tam prostě řvou. Jak by tam byli jenom oni. Jo, ale tohle samé může udělat i bílí. Já jsem třeba, teď já tady žiju v místě, kde tady je většina Číňanů. Shodou okolností tady, kde žijeme, tak tady je největší koncentrace Číňanů na celém severoamerickém kontinentu. Okay? Takže tady, já si vždycky dělám srandu, že tady jsem bílý akorát já zeď.
Aha. No, ty si totiž, Vláďo, ještě když jsme spolu mluvili někdy nebo četovali možná před několika měsíci, tak ty si to docela vtipně glosoval ohledně toho, když si cestoval tuším v Rakousku ve vlaku a byla tam skupinka Američanů versus Evropanů a tam právě byl vidět podstatný rozdíl mezi tím, jak se vlastně oni bavili v rámci teda ustrašenosti, úzkostlivosti těch Evropanů, aby náhodou nikoho nerušili, nebo ty Amíci, kteří byli jako sebestřední, nebo jak to probíhalo. Ano, vykládal jsem to svojí manželce jako příklad, protože ta ze začátku vždycky obracela oči v slouk, když jsem si na něco stěžoval. Tak jsem mi to říkal jako příklad. Sedl jsem do vlaku, jel jsem z Vídně do vesnice vedle Vídně a byl to ten vlak, který má propojené vagony, že? Takže ho můžeš celý projít. Je celý otevřený. A sedl jsem do toho vlaku, no a teď se postupně ten vlak se začal naplňovat a bylo tam plno. No a první věc, která mě úplně zarazila, kterou jsem si hned uvědomil, že je tam ticho. Protože tady na tomhle kontinentu se ti to nestane. Tady prostě každý musí, jako každý má pocit, že všechny ostatní musí zajímat jeho biznis takzvaně. Jo, to znamená jo. To, co má na to, jo. Prostě všichni to musí slyšet, já jsem středem pozornosti. No a když máš tady těchhle lidí plný autobus nebo vlak, tak to je na sebe vraždu. Takže první věc, čeho jsem si všiml, že tam je ticho. Prostě lidi se kultivovaně bavili mezi sebou. Mladí, jo, nikdo tam nevyřvával, nikdo neukazoval, nedával najevo, že je plný to testosteronu. Jasně. Jo, a tak dále. A teď jedeme dál a já najednou slyším kraval. Někde ale úplně z druhého konce vlaku. Já jsem si říkal, tak nějací ožralci asi nebo podobně. No a prostě ten kraval tam byl slyšet, jo, hlasité smání a holky tam nějak vyskaly nebo něco a tak dále. Jo, a vlak se začal postupně vyprázdňovat, no až ta vesnici, kam jsem jel, tak já jsem tam vystoupil, no a jdu po peronu a teď slyším ten kraval za mnou. Jsem si říkal, asi bych měl přijet do kroku, to budou nějací, ať se jim vzdálím, no ale otočil jsem se a teď se na ně dívám, nechal jsem je přijít blíže a slyším angličtinu. A já se dívám a to byla rodina. To byl chlap s ženskou a dvě děcka, dvě holky. Aha. Prostě ti dokázali udělat rambajs v celém dlouhém vlaku, který byl plný. Jo? A prostě procházel jsem tou vesnici, jsem si říkal, OK, jdu, tak už vím, kdo to je, ale jdu pryč. Jako. Tak jsem přidal do kroku, šel jsem dále, já jsem byl od nich vždycky tak dvě, tři ulice popředu, ale bohužel v tom tichém městečku, kde jsem byl, tak prostě tam bylo slyšet všude. Takže to je takový krásný příklad, jako, jak říkám, právě proto tady si lidi toho moc nevšimají, jak kdo někoho jakoby narušuje mu soukromí nebo tu auru, jo, toho prostě, protože tady to vychování moc na to se jako důraz moc neklade. Tady se klade, co jsem si všiml, tak tady se klade, prostě děti jsou učené od malá. Musíš vystupovat sebevědomně, jo. Musíš mluvit nahlas, musíš, i když vůbec nic o tom nevíš, o čem mluvíš, tak prostě nesmíš přestat mluvit. Musíš mlet a musíš prostě vypadat sebevědomně, musíš vypadat, že tomu rozumíš. To jsem si všiml i v mnoha rádích, že tam jsou takové ty diskuzní pořady, že debates, discussions a tak dál, tak prostě oni tam žvaní, třeba jeden člověk čtvrt minuty rozebírá prostě nějakou opravdu marginální záležitost a prostě rozebírá to čtvrt hodiny a prostě různě to jako přežvikuje a teďka a strašně důležitě o tom mluví a prostě musíte takhle a jo a prostě čtvrt hodiny jede, jo a prostě člověk se nic nedozví z toho. Tohle je přesně ono, o čem mluvím, tohle je v nich pěstováno od mala, když jsem se tady díval na školství a tak dále, tak tohle je, sám jsem chodil vlastně i na college v Dallasu, tak to je tady pěstováno od mlada v nich. Jsou na to pořádané olympiády. Okay. Debatní olympiády. Já jsem se na to díval taky, bylo o tom dokonce natočený film. A účelem, já jsem na ten film hleděl, jako já jsem si připadal, když jsem ten film dohlédl, tak jsem si říkal, tak já si připadám, že jsem přistal na Marsu asi. Protože v podstatě člověk pochopil, že účelem té debatní olympiády není nic jiného, než prostě se sebe prezentovat svým vystupováním. Ta debata není o tom, jak rozumíš tomu tématu, ale ta debata je o tom prostě, jak se dokážeš prezentovat, jak se dokážeš takzvaně prodat.
Takže aspoň takhle já jsem to pochopil, možná, že jsou potom debaty na jako určitě na univerzitách je mají taky, jako, ale tohle tak na mě působilo a prostě dnes a denně se s tím potkávám všude možně, kdy ti lidé nejsou nijak chytří moc, ale dokážou o tom strašně dlouho mluvit. Jasně, národ žvanilů, řekněme, ale samozřejmě taky nebudeme paušalizovat, generalizovat, ale je to prostě takový trend. No, když jsi přicestoval do Ameriky a když jsi začal poznávat Američany, jak na tebe působili, když jsi začal umět pořádně ten jazyk, mohl jsi si s nimi vyměňovat zkušenosti, dojmy, zážitky, informace. Samozřejmě ten inteligenční vzorek se mění co do lokality, vzdělání, věku a tak dále, ale kdybyste to měl nějak všeobecně shrnout, vymezit, tak jaký dojem na tebe dělali Američané? Jako oni jsou přátelští, že jo? Já taky znám dost amíků, že jo, tady v Praze, tak prostě oni jsou strašně přátelští, jako hurá, půjdem do let's go to bar, jo, prostě pohoda. No ale potom, když odjedou do Ameriky, tak potom, když si s nimi vyměníme jeden, dva maily za rok, tak je to moc, jo, takže to přátelství honem hezky rychle ochládá. To znamená, že to nejsou jako takový ti Češi, kteří si toho člověka tak nějak jako proťuknou trošku opatrně a potom, když opravdu se stanou přáteli, tak je to, myslím si, že pevnější přátelství, takové solidnější, jako solid, jo, pevnější. S těmi Američany si myslím, že to je takové prchlivější, prchavější, přeletavější. Tak jak na tebe dělají dojem Američané v podobě tedy přátelství a různě jako konverzace a tak dále? Jsou přátelští, ano, kamaradštější, otevřenější, ale dá se to generalizovat velice dobře jejich zvykem, kdy přijdete komukoliv a zeptáte se, on se vás zeptá, how you doing, to znamená, jak se máte. On se vás na to zeptá, ale je mu to úplně jedno. Vaše odpověď je mu úplně jedno, jo? Takhle bych to generalizoval, to znamená, že to... Ono se začne musí říct, I'm fine, nemůže říct, že jste špatně, ono se musí říct, I'm fine, a taky je to. Ano, to je další věc, když kdybyste, toho jsem si všiml, spoustu Evropanů, kteří to nepochopili, jasně. Tak se snažili, a i kteří tu žijou dlouhou dobu, jsem si všiml, to jsem se až zarazil, jo, poněvadž jsem zamerikanizovaný, asi, tak jsem se zarazil, když mi někdo řekl, odpověděl, a začal, víš, ono to není, já mám takové problémy, a to jsem se okamžitě zarazil, protože ty neočekáváš něco jiného, kromě, doing fine, mm-hmm. Jo, takže mě samotného to kolikrát zarazilo, když si někdo začal jako vystěžovat. Takže takhle, Američani jsou otevření, ano, jsou přátelští. Když to porovnám s Evropanama, tak mají třeba v některých směrech více kladu, jsou průbojnější, dá se říct, nebojí se do něčeho jít, což mi tak nějak jakoby vyhovovalo, ta mentalita jejich. Já jsem byl, když jsem přišel do Ameriky, tak takový jakoby, i když jsem neměl s průbojností zase nějak moc velké problémy předtím v Čechách, ale i tak jsem se cítil jako totálně ušlapnutý v Americe. A spoustu Američanů mi to taky tak řeklo, že musím jako grow up, že musíš dospět, vyrostni, dospěj jako. Takže jsou průbojnější, jsou více do různých věcí, ale ano, s kamarádstvím oni si drží zdi. V Americe byl vypěstovaný individualismus a ano, kamarádi jsme, ale odtud dotud. A nepřipouštějí si nikoho k tělu. Takový příklad krásný by byl, když jsem byl v Americe, tak všude mají ve všech bytech a barákách mají žaluzie, okay? Aspoň teda v Texasu. A kolem kteréhokoliv baráku člověk jde, žaluzie jsou pozavírané. Vždy, za jakýchkoliv okolností, jo? Většinou teda. Když jsem se přestěhoval do Kanady, tak jsem byl v šoku, protože každý barák, kolem kterého jsem procházel, tak měl otevřené žaluzie, kde člověk mohl vidět do oken. A i večer. Bydlel jsem v baráku, kde jsem si pronajímal vrchní patro a spodní patro si pronajal Američan s rodinou. Okamžitě jak přijel, od té doby, od toho dne, byly permanentně zavřené žaluzie dole. Oni mají v sobě vybudovanou prostě jakoby takovou ochranu proti komukoliv, čemukoliv. Nedívej se, moc se ke mně nepřibližuj, moc se o mě nezajímej, protože já okamžitě dostávám podezření, že jsi nějaký psychopat, nepřítel, nebo já nevím proč. Takže moc se o mě nezajímej, neptej se mě na moc osobní otázky, nezajímej se moc o moje soukromí, pokud o tom nezačnu vykládat sám, jo, a tak dále. Takže
člověk může dostat tady ten pocit, ale zase musím říct, já mám zkušenosti jenom se státem Texas, ok, jiné státy, třeba v jiných státech jsou ti lidi jiné, v jiných částech, jiní, v jiných částech Ameriky. On se říká i v Americe o Texasu, že je drsnější, ne, takový don't fuck with Texas a tak dále. No, je to tak, dá se říct, je to takové, ale to by, jako třeba Dallas konkrétně byl mix z celé Ameriky, protože Dallas je... Od té doby, co jsem tam byl, v tu dobu, co jsem tam přijel, tak už dávno se tam hrnuly firmy z celé Ameriky, protože má velice příznivé daňové podmínky pro firmy. Je tam, kde se rozrůstat, je místo na stavění dál a dál a dál, rozšířování. Takže se tam hrnuli lidi prostě z celé Ameriky. Jo. Takže tam byl, tam byl takový mix. Jako. Ale když jde člověk na venkov, tak tam potká třeba ty starousedlíky a tam jsem se setkal s takovým krásným příkladem taky, pro lidi, kteří se zajímají o rasismus takzvaný a tak dále. Jo. Jak jsem již zmínil, moje manželka je Asiatka. Oni koupili takhle na venkově, zadala jsem obchod. A hned přitom koupili to od, a teď ti neřeknu, byli to též nějací Asiati, myslím. A teď, když ten obchod otevřeli a začali tam lidi jezdit, byla to pekárna, že ty donuts, jak se tomu říká v Americe, no, různé, kde to, ten biznis jede hlavně ráno, tam se všichni zjíždějí autama, projíždějí kolem toho okýnka a tam si zeberou ty různé pekařské výrobky a kafe a tak dále a jedou dál, jo. A když tam otevřeli, tak hodněkrát se jim stalo, že lidi přišli a řekli jim něco ve smyslu, jako běžte zpátky do Číny, co tu děláte, jo, anebo vy to velice rychle zavřete, jo, nebo něco takového, nebo jo, vy nás budete zase okrádat jako další, kteří tady budou, jo, nebo berete nám biznis, berete lidem práci a podobně, jo. Takže tohle tam bylo, mi se to teda dost nelíbilo, já jsem na to hleděl, ale známá věc je prostě, že jo, venkovaní jsou buraní, jako v Texasu myslím, že venkovaní jsou prostě buraní a jsou tvrdě zatížení proti cizím lidem. A ne nutně, i když máš jinou barvu, ale prostě proti outsideru, proti jasně, někomu. I z jiného státu, i z jiného státu Ameriky třeba. Ano, i když já bych byl bílý, tak na mě by se taky třeba dívali jako blbě, jo, někdy se myslím. No, takže tohle mě zarazilo, ale jedna věc byla, oni měli pravděpodobně, co jsem vydedukoval, asi dost špatnou zkušenost s někým tam. Pravděpodobně nějací Asiati. Možná, že to byli právě ti, co jim prodali ten obchod. To už si nepamatuju, to manželka by ti mohla říct o tom více, ale po krátkém čase je tam všichni milovali. Já jsem tam jezdil dělat nějaké opravy na ten obchod a lidi tam jezdili a prostě to byla balada, jako normálně s nima vůbec, jak říkám, vůbec nebylo vidět jako rozdíl nějaký rasový, že oni jsou bílí a tady tihle celá rodina je Asiati. Jo, a tak dále. Yeah. Kecali tam s nima, pak se tam sjížděli ráno, tam šli dovnitř, už tam měli stále zákazníky. A když ten obchod prodávali, tak mi říkala manželka, ti, co jim nadávali nejvíce ze začátku, tak nejvíce tam jakoby, ona říkala, oni vyloženě ronili slzy. Jo? Že oni se tam přijeli za nima rozloučit, prostě oni jim říkali, my ten obchod prodáváme, budeme zavírat a lidi se tam začali sjíždět a loučit se s nima. Okay? Takže tady tihle, kteří jim nadávali ze začátku, takže to je taková jenom jakoby poznámka, ať si z toho vybere každý, co chce. Ty jsi se zmiňoval o tom, že si lidé nebo Američané rádi drží ty stěny od sebe, nepřipouští si nikoho k tělu. To jsou teda, řekněme, mezilidské vztahy, ale jakým způsobem tohle vnímají ve směru k americké vládě, respektive k úřadům, federálním úřadům? Protože měli jsme tady v září 2001, 11. září a potom následně byl aplikován takzvaný Patriot Act, což je vlastně balíček opatření, kde se používaly různé odposlechy telefonů, špiclování, e-maily, komunikace veškerá, jo, prostě bez povolení soudu. Samozřejmě oni byli pod tím dojmem, že byl veden útok na jejich zemi, že jo, což oni vlastně nikdy fakticky, kromě teda toho Pearl Harboru, což ho nahávají, tak oni fakticky nikdy nezažili. Ale tak byli vedeni v tom, že byli šokováni, že byl veden útok na Spojené státy americké. Ale i tak pod tíhou těchto událostí, myslíš, že to akceptovali nějak vřele, tahle ta opatření v rámci toho Patriot Actu? Záleží, o jakých skupinách Američanů se bavíme. Mám známé advokáty,
kteří mi hned řekli, a já jsem to tenkrát nechápal, kteří mi hned řekli pár dnů po 11. září, jsme v háji. A říkali, skončili jsme, Amerika skončila. Amerika skončila jako Amerika a byl to konkrétně jeden advokát, který byl synem emigrantů někde z Latinské Ameriky. A ten mi, proč to říkám, protože tady tito lidé mají tendenci vidět víc, než rodili Američan. Jsou schopni přemýšlet za hranice jako toho, čeho byli naučeni. Jo? To je všeobecná jakoby, znalost toho, že emigranti, kteří přijdou jako ta první, druhá vrsta, tak ti jsou trochu jakoby bystřejší. A ten mi říkal, my jsme skončili jako Amerika. To, co se bude dít, to bude okleštění jakýchkoliv našich svobod, práv, jsme v hajzlu. Takhle to řekl, jo. Ale já jsem na něho tenkrát hleděl, já jsem vůbec nevěděl, o čem mluví. Já jsem si říkal, to je nějaký, on za sebe dělá nějakého chytráka, jo, a podobně. Normální Američani, ti se semklí. Když bylo 11. září, já jsem byl zrovna v kanceláři v té jedné manažerské firmy, a já jsem tam vlezl dovnitř, já jsem odjížděl z domu vlastně, když ten první, ráno jsem pustil televizi, když to první letadlo letělo do té budovy a tenkrát se to se ještě nevědělo, co se děje, že a říkali, no je tam kouř, hoří to a jsou tu nějaké zprávy, že tam asi možná něco letělo, ale není to potvrzené. A já říkám, jo, to tam zase nějací instalatéři v noci něco dělali a chytlo jim to, že a do rána to začalo hořet. No a pak jsem přijel vlastně do té kanceláře asi za půl hodiny a teď tam všichni stáli před tou velkou televizí uprostřed a brečeli. Já na to hledím a říkám, co se děje tady, už se kouřilo ze dvou paneláků, že? Jak jsem se podíval na tu obrazovku, tak jsem si říkal, tady je něco divného a pak to opakovali ten záběr, jak tam naletělo to letadlo a tak dále. Takže Američani se, běžní lidé se semklí. A ano, měli pocit, že bylo zaútočeno na Ameriku, na jejich demokracii a tak dále, semkli se a v podstatě řekl bych, ale to je jenom můj názor, že většina tady tyhle ty všechny, ty Patriot Act a tak dále, že to všechno sežrala i z údici, okay? Tady tyhle ty všechny věci. Ale jak říkám, když jsem se bavil s lidma, kteří jsou jakoby více vzdělanější, hodně z nich prostě mělo názor úplně opačný. Nevím, jak velké procento, ale normální Američani ti to vzali. Ti to vzali prostě a spoustu let tady v tomhle žili, nebo nějakou dobu tady v tomhle žili, že to je jasně nutné a tak dále. Je třeba nezapomínat na hlavní věc, že v Američanech je vypěstována úplně až do stavu, teď jsem zapomněl to slovo, ani česky, ani anglicky, že fanatického, úplně do fanatického stavu je vypěstovaný obdiv a úcta k vojáku. Jo. Že americký voják je prostě pán Bůh. Mm-hmm. Co udělá americký voják, ať udělá, co udělá, on to vždycky dělá na obranu naší demokracie. A můžeš je, jak ty si krásně řekl, dávno mlatit s faktama po hlavě, jo, neprojdeš. Mm. Oni to dělají pro naši demokracii. Takže v Americe jsou ti lidé tak zmanipulováni tady tím absolutním obdivem prostě k americké armádě, k vojsku a tady k tomu, že jim to bylo velice lehce zdůvodnitelné. To, co dělají, to děláme pro vaši obranu, to děláme naše cesta života je napadena, náš způsob života je napaden, náš způsob demokracie a tak dále, jo. O tom, když jsem se začal bavit s Američany, tak jak říkám, já jsem si připadal, že jsem přistal na jiné planetě, protože to lidem, jako já jsem jim nemohl vysvětlit něco jiného, nějaké pochybnosti o něčem, nebo to prostě neprocházelo. A oni to byly i takové ty orgie před tou americkou vlajkou, jo, a takový ty vypjatý scény, jakože teď jsme v ohrožení, tak je to všechno pro naší vlast, jo, a kdo nepůjde s námi proti Afghánistánu, anebo kdo s tím nebude souhlasit, tak vlastně není Američan a není taky náhodou on terorista, jo, a prostě to bylo úplně šílená řežba opravdu těmi emocemi, jo, potom. Přesně jak to popisuješ v to jedno období, kdy Bush vystoupil na televizi a řekl vlastně, kdo není s náma je proti nám, to je jeho památná věta. A takhle se to začalo vlastně prezentovat i ve vztazích mezi lidma, když se začali bavit o politice. Ještě jedna věc, taková, která mě tam zarazila, v Americe bylo takové pravidlo univerzální mezi lidma, že o politice se nemluví. Okay? Yeah. Já jsem dělal moderátora jeden čas jsem se zabýval obchodováním na burze, takže jsem dělal moderátora denního obchodování jako na burze.
No a ten majitel té firmy prostě říkal vždycky, že říkal všem moderátorům, ani zmínka o politice, ani náznak, jakmile někdo začne mluvit o něčem, udělá, protože s obchodováním na burze to je velice rychle, se do toho člověk dostane, že musí komentovat třeba, co se děje s ropou zrovna, kvůli čemu a tak dále, jo? A takže to sklouzneš okamžitě do nějakého politického tématu. On říká v žádném případě nic takového, jo? Takže oni mají vypěstované, jako o politice se nemluví. A jako jsou dobře, já bych to tak jako vždycky to říkám, oni mají velice dobře dokonale vymydlené mozky, jako tady v tomhletom směru. To byly desítky let, kdy se na tom pracovalo, jo? Kdy je dokonale zmanipulovali. Já jsem si vždycky říkal, my jsme si mysleli, že komunisti s náma cvičí, ale já jsem říkal, ti by jim velice záviděli, kdyby věděli, jak se to v Americe dělalo. A myslíš, že tohle bylo aplikováno nejen teda ve státních školách, ale i v soukromých školách? Tenhle ten typ koncepce vzdělání a vymývání mozku, brainwashing tonu. Jako ta hrdost na Ameriku, ten nacionalismus, dá se říct, jako tak ten je pěstovan od mala v lidech všude, ať jsou to privátní nebo státní školy, jako jo. Tady tohle, já bych tam jako nějak neviděl rozdíl. Jak říkám, jediný rozdíl potom se dá udělat mezi lidma, jakého stupně vzdělání dosáhnou a jestli jsou, jak přemýšlejí, že? Protože máš vysoce vzdělané lidi a jak já vždycky říkám, úroveň vzdělání a postavení nemá absolutně nic společného s moudrostí a inteligencí. Jo? Tak. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio, hostem dnešních hovorů u Klábosnice je Vláďa z kanadské britské Kolumbie. My si dáme písničku, protože už jsme mluvili dost dlouho, tak abychom si trochu odpočinuli a osvěžili hlasivky. Takže po písničce se vám ozveme v další třetině tohoto pořadu, protože tento pořad je trošku delší, takže po písničce se ozveme v další třetině pořadu na Svobodném vysílači. Hezký večer. Doznívá nám písnička, my vás tu opět vítáme v další části hovoru u Klábosnice, jejíž hostem je Vláďa z kanadské britské Kolumbie. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Vláďo, vítej ještě jednou u nás. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Je obtížné nalézat témata nebo podněty hovoru s Američany, muži i ženami, o čem se tak většinou oni vybavují, co je zajímá, jaké jsou jejich záliby, lze to nějak taxativně vymezit, nebo je to úplně stejné jako všude, kdekoliv jinde ve světě. Tedy Američané, nikoliv ten mix Asie, že Evropa a tak dále, skutečně ti naturalizovaní Američané. Ano, ano. Jejich zájmy se dají vymezit jedním slovem, sport. Já jsem to taky očekal, no. Já vždycky trpím, když se chci bavit o něčem jiném. Vždycky si musím najít nějakého emigranta, abych to tak řekl. Protože, a to je absolutně normální, to, koho se zeptáš, jakýchkoliv emigrantů z jiných ras, tak ti řeknou úplně to samé. Prostě tady, když se bavím s Indama, nebo já si více rozumím s Indama, nebo s Číňanama, než s klasickým bílým Kanaďanem, nebo s klasickým rozeným Kanaďanem, ale to už může být barevný, ale musí to být, já nevím, kolika ta generace, kdy už je opravdu Kanaďan, jo, aby prostě se s nima moc jako nepobavíš o něčem. Takzvané kritické myšlení, jestli je to výraz v češtině, nevím, critical thinking se to jmenuje, tak to bylo úspěšně zabito v Americe i v Kanadě před hodně, hodně dlouhou dobou. Jo, a já jsem byl v šoku, když jsem zjistil, že se to považuje za nějakou jakoby extra schopnost, zvláštní nadání lidí, kteří jsou někde ve vyšších na univerzitách a podobně. A jednou řekla mi to dobře jedna staročeška v Americe tenkrát, když jsem tady na to si začal stěžovat, ona říkala, buď rád, když nejsi briliantní, tak aspoň mezi nima vynikneš, mezi těmi hloupými lidmi, jako takhle obrazně řečeno, jo. Takže těžko se s nima hledá společná řeč. Jo, já můžu říct, že s těma, s kterýma jsem dlouhodobě známý, lidí, které znám spoustu let, rodilých Američanů, těch pravých jako tvrdých Američanů a Kanaďanů, tak mi trvalo delší dobu, než jsme spolu našli společnou řeč, a to jenom díky tomu, že vlastně oni jsou, zase tady se vracíme k tomu, že oni jsou takový jakoby přátelští a hodně věcí jako nechají projít a tak dále, a že se nenaštvou. Jo, oni mě brali prostě, oni to berou tak, jakože o, emigrant, a on si stěžuje furt na něco, nebo má na to jiný názor, a nechávají to tak. Ale postupem času zjistili, když jsem jim takzvaně nasazoval brouky do hlavy na různé témata, tak začali zjišťovat, že vlastně jsem měl pravdu ve spoustě věcech. A spoustu z nich potom jsem viděl ten obrat, kdy se začali zajímat najednou o tady ty různé
o cokoliv, o čem jsme se bavili, a začali vlastně jakoby procitat, jo. Já jsem měl něco podobného i se svojí manželkou, jako moje manželka není rodila Američanka, ona vyrůstala v Americe od dětství, jako jo. Ona byla utečenec, ona vyrůstala v utečeneckém táboře, vlastně nic jiného neznala, a v Tajsku, a vyrůstala od svých 10 nebo 11 let v Americe, takže procházela tím školním systémem, a já jsem vždycky taky kroutil hlavou, říkám, kurník, tebe dostali taky, jako jo, takže oni jsou takovým jako útlumu, ty lidi, jo, teda, jakože ten potenciál ano. Třeba by mi měli, ale oni jsou v takovém útlumu, jakože je tomu nikdo ani nenutí přemýšlet. Je to asi, já bych to přirovnal asi k tomu, když si koupíš nový notebook, tak ho otevřeš a máš tam Windows 10 nebo 8 nebo 9, co tam je. A pokud tam neinstaluješ další software, tak ti ten počítač bude dělat jenom omezené věci prostě. Ano, když ano. Když tam do něho nic nenainstaluješ dalšího, no tak prostě zůstane na té úrovni, na které je. Ono to dost, myslím si, že je i propojené s těmi zábavními médii, ne? Jak se třeba televize, noviny, anebo hlavně rádio. Co tam třeba je za programy v Americe třeba? Ty jsi to taky popisoval? Absolutně pravda. A to je to, z čeho vždycky rostu úplně. Tady máme třeba, já nevím, když si pustím svoji televizi, tady tu kabelovou, tak tam je 500 programů, a jak jsem již dříve zmínil, z toho jenom 3 se dají sledovat bez hrozby trvalého poškození mozku. A co je na těch 497 programech, co tam je? Sport? Přes polovinu programu nebo polovina programu vždycky je sport. Jo, to jsou programy prostě z různých měst, a teď je to NFL, hokej a různé ligy amerického fotbalu, různé ligy hokeje, různé ligy baseballu. Jo, oni mají všechny možné, já to vůbec nesleduju, takže já ti nemůžu říct, no, jasně. Tomu odpor, už jenom z tady tohohle principu. Tak, jo. Takže to je jenom sport. S Američanem se můžeš o sportu bavit do konce života. Absolutně bez problémů. Kdybyste byli zavření, kdyby si spadl s Američanem na pustý ostrov a tam jste žili do konce svých let, tak o sportu nikdy to téma nevyprchá, jako jo. Jasně. Vždycky se bude o čem bavit. V té televizi nějaké naučné programy, jak my jsme byli zvyklí z Čech, kdy v Čechách prostě jsou dokumentární filmy, zajímavosti nějaké ze světa a tak dále. To je na programech asi History Channel, Discovery Channel, které jsou tady, a ty programy jedou furt dokola, je to jejich omezené množství a jedou furt dokola a jsou furt o tom samém. Cestovní pořady o cestách po světě, z toho jsem byl úplně na švestku taky, protože takový typ pořadu, jako jsme měli v Čechách, kdy nás provádějí něčím a toho moderátora vlastně neuslyšíte, ale jenom uvidíte na té obrazovce. Neuvidíte, ale jenom uslyšíte, jo? Tak tady jsem si všiml, už kdysi dávno se začaly dělat cestovní pořady tím stylem, že na té obrazovce byl neustále ten moderátor, neustále ten člověk. Jasně. Ten záběr byl pořád na toho člověka, a to se člověk jako vyloženě musel obrazně řečeno dívat furt naklánět a dívat se mu přes rameno, aby viděl něco opravdu z toho, o čem on mluví. Takový show spíš, než jako na... Je to dané s tím, se myslím, já jsem totiž viděl spoustu, protože já jsem do cestování, jako mě to strašně zajímá, a viděl jsem spoustu videí, které natáčeli lidi, kteří se chtěli dostat tady do toho biznisu, jako že chcou vydělávat na tom peníze, že budou jezdit po světě a natáčet videa, jo. A ti lidi začali prostě dělat různé opičky na těch kamerách, na té kameře, jo, a začali si dělat srandu z něčeho, jo, prostě chovat se takovým stylem že no my jsme jako z té země dokonalosti a podívejte se na ně, jak jsou pozadu, jo, nebo něco v tom stylu, jako takhle bych to obrazně řekl, jo, že prostě tak nějak jakoby zhazujou vždycky něco, ale dělají prostě takové opičky, takové blbosti na té kameře, aby zaujali oni. Ono to není o tom, o co natačí, ale ono je to o nich. A ona to je taky jako mentalita, že tady je mentalita prostě prodat samého sebe jakýmkoliv způsobem, aby se někam jakoby dostal, jo. Takže tyhle ty cestopisné pořady, naučné pořady, to je prostě velice k pláči.
To tady prostě nedá se to vůbec srovnat s tím, co si pamatuju z české televize, z našich programů a i teďka to tam pořád máme, jo, když pominu ty stupidní show, které jsou vlastně všechno americkým vzor, Kraus a já Jasně. nevím, ty různé nekonečné seriály, tak ještě dejme tomu nekonečné seriály, různé ty talk shows a takové věci, to je, jak říkám, to je zase klasicky amerikanizace české společnosti, to je ten průnik toho, kdy oni zjistili, že dej, jak se to říkalo, že dej chudému lidu zábavu nebo něco, chleba Ano. zábavu, tak něco Tak, takové. totiž to je takový to have fun, ve škole have fun, když se chceš vzdělávat seriózně, tak musíš vytrpět, to tady taky jsou nějaké takové formáty na Českém rozhlase plus, tomu říkám veselý vědci, jo, protože tam jsou vždycky nějaké docela zajímavé věci, ale oni tam prostě do toho mají takové jako hlášky, rádoby legrační, jo, nebo si začínají z toho dělat legraci, co oni doma a tak dál, jo, a prostě myslí si, že to je strašně vtipný, jo, a mě to potom leze tak na nervy, že já to prostě musím vypnout, protože jako člověk by se i třeba něco dozvěděl, ale tím, jak oni to prokládají těmi různými jako floskulemi, takovými jako rádoby vtipnými gegy, jo, a tak dál, tak prostě člověku to leze opravdu na nervy, jo, a přesně to je to, jak si říkala, možná i to show těch lidí, jak si o tom mluvil, tak to je něco podobného, jako třeba dávají hodně, jak přežít v přírodě a různé variace, jako jak přežít v přírodě, a vždycky tam nějaký týpek, nějaký frajer, který je tam ve volné přírodě, jo, a všechno je to taky víceméně o tom člověku, jo, prostě pro lidi, kteří žijou v nějakým urbanisticky vyspělém centru, supermoderním městu, pravděpodobně asi nikde nebudou se vyskytovat v nějaké větší přírodě, a je to strašně moderní na to čučet. Ano, to i všechny programy jsou v podstatě nejsou žádné originální programy vymyšlené někým v Čechách, to jsou všechno převzaté americké verze všech tady těch show. Já když vidím, co jsou nějak, když omylem zahlídnu něco, nějaké tady tyhle ty show v české televizi, tak vždycky vím úplně přesně, podle které americké show to bylo okopírované. Jo? Podněty k těm show. To je, říkám znovu, já vždycky mluvím, lidi si o mě myslí, že jsem blázen asi kolikrát v Čechách, ale já vždycky komentuju všechno amerikanizace společnosti, tak vždycky vidím, jak se usmějou a asi si poklepou na hlavu zároveň, ale prostě je to tak, vidím vždycky ty, vidím ten příklad, odkud byl sebrán. Jako. Takže v těch médiích, těmi médií, ano, samozřejmě je tam, jim tam ty mozky mydlí tady tímhle dlouhou dobu. Je to dané taky tím, že pravdu se člověk z těch médií nedozví. Shodou okolností včera jsem měl rozhovor se svými známými staročechy v Dallasu, kteří odešli v 68. z České republiky. A tak já jim říkám staročeši, protože jsou to všichni generace mojich rodičů, že? A zrovna včera jsme se tady o tomhle bavili a oni mi říkali, hele, my se na televizi už nedíváme spoustu let. A já říkám, já to samé. Oni říkají, my už zprávy nepustíme. A oni říkali, my se díváme na českou televizi, mají zaplacený nějaký program, kde mají kanály z Evropy a tak dále. A ta manželka toho známého mi říká, víš co? Za komunistů jsme věděli moc dobře, že nás oblbujou, ale říká, ale tady to lidem vůbec nedochází. Ona říká, tady to lidem, oni ještě tomu tleskají, ještě se toho aktivně zúčastňují. Ale i oni sami asi jako tomu podlehli ze začátku, že? Jako já sám, já nemůžu říct, že jsem nějaký velice prozíravý člověk nebo něco, nechci se sebe dělat nějakého genia, ale já sám, když jsem žil v Americe, tak já jsem spozoroval, až když jsem se z Ameriky odstěhoval, tak jsem pozoroval, že jsem se začal amerikanizovat taky velice rychle, že jsem začal mít podobné názory a můžu říct, já jsem si všiml jedné věci, že jsem byl dokonale zatížený na CNN, televizi. Ale to bylo asi tím, že jsem se odstěhoval z Ameriky, ale jako prostě duší jsem byl ještě pořád tam, tak jsem furt sledoval, co se tam děje, ale já jsem dokázal na tu CNN hledět celý den. A já potom jsem se zamyslel, jsem si říkal, ty brďo, země se začal stávat Američan za ty roky asi opravdu. A řeklo mi to spoustu lidí, že jsem začal mít prostě takové jakoby jinších trochu chování a podobně. Jo? Takže no, já jsem četl na internetu nějaká komunita česká, nevím teďka v jakém státě to přímo bylo, a oni taky se chlubili tím, že vlastně chodí na nějaké republikánské slezeny, co oni tam mají, jo, a prostě, že fandí tomu Bushovi, ještě to bylo za Bushovy éry, s těmi Američany, jo, prostě nadávají na ty Evropany, jak nechtějí prostě jít do těch válek v tom Afgáči a v tom Iráku, jo, a tak dál. Jo, a taky se tím jako chlubili, že prostě tohle to absolvují a že je to vlastně všechno cool a tak dál. Jo. Tohle je klasická věc, tohle jsem si všiml, jak v české komunitě, tak v kterékoliv jiné emigrantské komunitě, protože já mluvím velice dobře polsky a mluvil jsem i dobře rusky. Takže já jsem byl ve spojení s komunitama různýma, s Polskou ve velkém a můžu říct, že tohle je typická, to je pro emigranty typická věc, když emigranti přijdou do té jiné země, tak se chcou jakoby zapojit jo. do toho života.
života v té zemi, chcou být jakoby cool, jak říkáš, chcou být in a prostě začnou pojímat tu to myšlení a tu myšlenku toho vůbec všeho ostatního. Já znám spoustu o něch staročechů, anebo i mladých, jako i moje generace, nebo mladších teda, kteří se přistěhovali do Ameriky, okamžitě nasákli tady tím a prostě nevidím vlevo vpravo, oči na klapkách a jenom Amerika, a jenom to a dejte jim to, jo, a my všem ukážeme, a my jsme policajti světa a tak dále. Bez nejlepší, když přijdou potom do Čech, tak jako, hey, how are you, jak se máš, jo, prostě mají ten akcent, heavy American accent, a prostě snaží se jako každému dát najevo, hele, ty magore, ty tady jsi někde v nějakým zapecí tady v Čechách, my jsme přijeli z té Ameriky, jo. Tak na tyhle lidi jsem vyloženě vysazený, na ty jsem alergický a vždycky z začátku jsem se smál a malem jsem se už kolikrát naštval, když mi někdo říká, jak dlouho jsi pryč? Říkám přes 20 let, a ty mluvíš pěkně česky? Tak mě to z toho mě chce vždycky trefit. Ale já vím, proč to je, protože ano, osobně znám takovéhle lidi, kteří tam jsou. Dokonce, když jsem byl v Americe, já nevím, asi rok, tak přijela tam jedna holka, za ní tam jezdil jeden můj kamarád do Čech, tak on ji přitáhl z Čech jako potom a ona mi říká, ty prosím tě, jak on mluví anglicky, se mě ptá. Protože jí začalo být divné, že on mi vždycky volal a já jsem mu musel vyřizovat něco po telefonu a tak dále. Přitom on byl v Americe déle než já, že? A já říká, ona říká, tak jak je on na tom s angličtinou? A říkám, tak asi tak, jak já se svahilštinou. A ona říká, no protože on byl v Čechách a když za mnou přijel, tak on prostě nemluvil česky. On si nemohl rozpomenout na české slova. Takže to hrál. Samozřejmě. To jsou lidi, to je něco jak Ivana Trumpová, to jsou lidi, kteří se ještě nenaučili anglicky a už zapomněli česky. Takže to jsou nešťastní lidé, jo? Nebo ten tenista, který po 6 měsících v Americe zapomněl. Ivan Lendl. Sport je sport, jo. Ano, o Ivane Trumpové to vím, protože Ivana Trumpová, já jsem ji sledoval z nějakého důvodu, před náhodou jsem ji viděl někde, něco někde tady kvákala v Americe na nějakém tom, takže jsem úroveň její angličtiny neviděl. A potom jsem ji viděl na nějaké mis v Čechách, nějaký záznam byl a tam se nemohla, jak já říkám, vyblít česky. Jo. Takže to je přesně ten, jak říkám, ještě se nenaučil člověk anglicky, už zapomněl česky, takže to je hrozné neštěstí. A ještě se vraťme do roku 2005, kdy jsi odcestoval ze Spojených států, začal si žít v Kanadě. A proč to bylo? Bylo to z nějakých biznisových důvodů, anebo už ti Amerika začala lézt krkem, jak se říká. A když jsi tam potom přijel, tak jakým způsobem jsi se zžíval s Kanadou? Protože tady Evropanům poměrně dost unikají nějaké zásadní rozdíly mezi Spojenými státy a Kanadou. Mnohdy tu nejsou vnímány ani nějaké zásadní kontrasty, rozdíly, takže kdyby si měl vypíchnout nějakých pár zásadních rozdílů mezi Spojenými státy a Kanadou, tak jaké by to byly? OK, takže první, k té první otázce, proč jsem odjel z Ameriky, bylo to proto, protože mi americké emigrační kompletně zmršilo papíry, moji zelenou kartu. Oni mi ztratili, já jsem měl dvě žádosti o zelenou kartu, celé roky jsem na ní čekal, prodlužovali mi pracovní povolení, rok od roku pořád mi říkali, všechno je v řízení, jako pak jsem už po 8 letech, už jsem toho měl dost, sebral jsem si sebou advokáta a pak se zjistilo, že vlastně oni, že nemají žádné údaje o mě, oni ztratili úplně všechno, ztratil jsem si i z počítače, v podstatě jsem teoreticky neexistoval jsem, ale každý rok mi dali pracovní prodloužení jenom proto, aby se mě zbavili, aby to ten onen úředník na tom úřadě nemusel řešit. Jo, tak si něco vymyslel do počítače, tam nalhal a dal mi na základě toho pracovní povolení. Takže já jsem potom se musel s nima soudit asi 2 roky s emigračním v podstatě, nebo s americkou vládou, nebo jak se to člověk veme, a stalo mě to velké peníze a začalo mě to už tak dožírat, když jsem viděl, že kdejaký ilegál, který přijde hranici, přeprave, tak tam může zůstat, nic se mu nestane, spoustu z nich dostávalo zelené karty. Ale se mnou se u toho soudu bavil ze začátku ten soudce, jak bych byl nějaký terorista. A až jsem se potom jakoby nerozohnil, ale řekl jsem mu, že mi to připadá velice zajímavé, že kde kdo nepřináší Americe žádný
žádný přínos, takže tam může zůstat, ale člověk, který tam má dvě firmy, který zaměstnává lidi a dva biznesy, který zaměstnává lidi a podobně, tak to je problém, který neměl nikdy problém se zákonem a tak dále. Takže to je možná proto, že si ty peníze měl, že jo? Protože ti wet bags, jak se jim říká, mokré hřbety, že jo, jak přeplavávají Mexikáni a tak dále, tak ty peníze nemají, takže na nich si nikdo nic nevezme, že jo? Ty si peníze měl, protože jsi měl ty dva biznesy. Ne, je to čistě z jednoduchého důvodu, je to moje teorie, ale v podstatě podložena spousty příkladů a potvrdili mi to i emigrační advokáti. Je to čistě na tom, že na nás, kteří se řídíme zákony, kteří akceptujeme zákony, kteří respektujeme zákony emigrační a tak dále, tak na nás si dělají emigrační takzvané statistiky. Podívejte se, my jsme vrátili tolik a tolik lidí, tak my děláme svoji práci. Na takhle ilegálních emigrantech, na generalizuju to Mexikánech, všem my říkáme Mexikáni, ale oni můžou být od někud jinou z Latinské Ameriky. Ty vyhazovat nechcou, ty chcou vyhazovat jenom teoreticky, což jsem později pochopil, protože oni jsou hybná síla americké ekonomie. Okay? To jsou ti dělníci, kteří tam budou dělat. Ten soudce potom, když jsem se soudil s tím governmentem, tak ten soudce mi potom řekl, že a něco v tom smyslu, že já vím, že jsi jako chytrý člověk a že to, ale a otočil se k zástupci toho emigračnímu a začal na ně hřímat, že absolutně neví, co tam dělají, že mám pravdu, že to, co se děje, takže neúnosné. No ale pak se zautočil zase na mě a říkal, ale bohužel já nemám žádnou pravomoc v tomto systému. Ti ze svojí vůle, jak bych to řekl, že ze svojí vůle prostě přepsat nebo override tento rozhodnutí toho emigračního. Když je soudce, takže vlastně soudí, ale nemůže, až tam nahoru takhle nemůže. Ano. Takže já jsem se potom naštval a já jsem řekl jsem manželce, tenkrát jsme ještě nebyli svoji, a říkám, víš co, já už toho mám plné zuby, všeho, já jedu zpátky do Čech a říkám, ty potom přiletíš za mnou a já říkám, mi už může Amerika polivit čos. A takže na základě toho jsem odjel, no ale pak se nějak měnila situace, nějak jsem si po těch letech v Čechách nemohl zvyknout, byl to pro mě šok kulturní. A navíc ještě, když jsem tam přijel teda, tak když jsem viděl vlastně všechny ty pozavírané firmy, rozebrané, jo. Když jsem projížděl tu republiku, tak já jsem normálně si připadal, že jsem přijel do válečné zóny, kdy jedna fabrika za druhou zavřená, zničená, zlikvidovaná, lidi bez práce, podvodníci měli zelenou, korupčníci a tak dále, že? To bylo těsně vlastně po vstupu do Evropské unie, že jo, 2-5 rok, ne? Pravděpodobně, nejsem si jistý. A když jsem potom měl možnost potkat, poznat lidi některé, kteří byli ve vládě české, a když jsem začal zjišťovat, jak to tam vlastně chodí, no tak to byl podnět, že jsem velice rychle dával papíry o přestěhování se do Kanady. Já tě jenom přeruším ještě před tou Kanadou vládě, jak se k tebe chovali Češi, třeba i bývalí známí a tak dále, když jsi přijel, měli takový ten pocit, že jo, on přijel teda z té Ameriky, tak bude asi v balíku a prostě snažili se tě nějakým způsobem opískovat. Ne. Ono asi záleží, s jakýma lidma se stýkáš taky, ale ne v žádném případě, zhodou jako takhle. Spoustu mojich bývalých známých, které jsem vlastně těch 10 roků něco neviděl, tak hodně z nich jsem jakoby ztratil, kdy mi to připadalo, že nebyli nějak nadšení, že mě znovu vidí nebo něco, jako jo, takové jo. Prostě velice chladné přivítání nebo někdy i nezájem. Už měli svoje životy, jako nějaké rodiny a tak dále, jo, takže těch lidí jsem se zbavil a jsem si tam udělal spoustu nových známých a jelikož nejsem člověk, který při prvním pozdravu nezapomene zdůraznit, že jsem zrovna přijel z Ameriky, ano. Tak jako jsem neměl problém, na mě to lidi naopak poznali někdy, že mi řekli, že mu tam, jednou se mě zeptala nějaká holka, říkala, ty jsi žil v Anglii, že, další dobu, já říkám, ne, proč, a říkala, ty normálně mluvíš a normálně úplně zlehka tam vmeteš anglické slovo, jak by se nechumelilo, a říkám, vážně, a říkám, to jsem si nevšiml, ale říkám, ne, takže já jsem s tady těma lidma, jako s tady těmahle věcma neměl problémy, jak říkám, jsem alergický na lidi, kteří tohle to dělají, kteří každému
hned dávají najevo, že prostě přijeli z ciziny, ať z Ameriky nebo odkudkoliv, nebo z Anglie. Jasně. Takže na tyhle ty lidi já jsem velmi, velmi alergický, jako, takže já jsem nikdy takovéhle problémy s nikým neměl. A když teda půjdeme k té Kanadě, jakým způsobem probíhá proces ohledně imigračního pobytu? Protože o Kanadě se říká, že berou jenom nějaké procento žadatelů, a že si takzvaně vybírají mozky, to znamená, že na několik, řekněme, inteligenčně nadprůměrných v oblasti tedy určitých profesí, které oni zrovna potřebují, tak berou potom ty méně profesionálně zdatné nebo manuálně pracující obyvatele nebo manuálně pracující žadatele. Tak jak to bylo s Kanadou vlastně, jak jsi se tam dostával? Bylo to jednoduché? Pro mě v podstatě jo, protože já jsem šel přes program pro jako tady ty skilled immigrant, to znamená, že máš nějaké už schopnosti, znalosti, zkušenosti v určitých oborech, které byly žádané. Uh-huh. Takže tenkrát toho, když já jsem žádal v tom roce 2006, tak to bylo toho víc, než je toho dneska, protože vlastně před rokem 2008-2009 byl všude boom takzvaný, to znamená všude ekonomie jela jak v Evropě, tak v Americe, tak v Kanadě, takže byla velká poptávka po více místech, jako bylo to více otevřené. Teď dneska už je to těžší, pokud já vím, už je méně, už hledají méně lidí do tady těch oborů, takže pro mě to bylo, já jsem prostě šel na internet, podíval jsem se, jakým způsobem se dostat jako do Kanady, že protože já jsem vždycky, když jsem byl v Americe, tak jsem vždycky snil o Vancouveru, protože venku jsem četl vždycky biznisový magazín a Vancouver byl vždycky řazený mezi jedno z nejlepších míst na světě na bydlení. Hned vždycky to bylo Sydney, Geneva, Vancouver, jo. Jasně. Nebo Sydney, Zurich, Vancouver, tak nějak. Takže vždycky jsem si říkal, já bych tam jel někdy, ale nepřipadalo mi to možné, že bych se někdy jako do Kanady, jak bych se tam dostal, že? Takže. No a tak jsem prostě doma sedl na počítač, podíval jsem se, co nabízejí za programy, byl tam ten Skilled Worker program, nebo tak nějak se to jmenovalo, takže jsem pro čistě jenom vytisknul papíry, poslal jsem to do Vídně na ambasádu, samozřejmě jsem k tomu musel doložit svoje daňové, veškeré přiznání z Ameriky a všechny papíry a musel jsem na ambasádu pro otisky, a protože mě u FBI prověřovali a podobně, takže všechny tady to papírování proběhlo, ale celkový proces od doby podání žádosti do doby, kdy jsem dostal do ruky přistěhovalecké vízum, byl 6 měsíců a nějaké drobné. Mm-hmm. Takže, a to jsem byl ještě v Kanadě, protože já jsem podal tu žádost a oni mi první odpověděli, že to veme asi 2 roky, ten další krok, což byla doktorská prohlídka, nebo prohlídka u doktora byl další krok a napsali mi, no do 2 let očekávají, říkám, s 2 rokama můžete políbit čas, já se jdu první podívat do Kanady, jestli to vůbec má cenu v tom Vancouveru anebo někde jde, takže jsem si zažádal o návštěvní vízum. Řekl jsem jim, mám o přistěhovalecké zažádané, jel jsem tady do Kanady a vlastně když jsem byl tady, tak mi poslali, tady jsem si už vyřídil jakoby dopisy od budoucích zaměstnavatelů teoretických, protože to by ti přidalo další body k té žádosti, když už si měl zařízenou práci, ale já jsem tenkrát tady nikoho neznal. Ale když jsem tu přijel, tak jsem si tu oběhal pár firem, vzal jsem si ty dopisy, že oni říkali, jo, jako pokud tady budeš, dostaneš papíry, hned tě vemem. Takže jsem jim to poslal na tu ambasádu s tím, že vím, že už je pozdě, že už tam moji žádost mají, ale kdyby něco, jsem tady ve Vancouveru, tady mám nabídku na práci, tak abyste jenom viděli. No a druhý den mi přišel od nich e-mail, že mám očekávat další krok během 2 týdnů. Uh-huh. Takže jsem to vyřizoval potom už tady vlastně ještě, jak jsem byl v Kanadě na návštěvní vízum. A mimochodem zajímalo by mě, když se teda vrátíme ještě zpátky k tomu trhu, který tehdy nebyl ještě tak nasycený jako třeba dnes v tom tvém oboru, ve kterém vlastně děláš biznis, tak jaké jsou klimatické podmínky ve Vancouveru a v podstatě vlastně v celé Britské Kolumbii? Já nevím, na jaké rovnoběžce oni jsou, my jsme na 50., takže tady jsou 4-roční období mírné pásmo. Tak jak je to v Britské Kolumbii, protože minulý rok tam byly ty velké požáry, jak jsem ti ještě tehdy psal, jestli jsi v pohodě, v pořádku, ale myslím, že to bylo v Albertě, ne? Nebo bylo to v Britské Kolumbii? Já si teď nepamatuju, kde to bylo myslím tady přímo v Britské Kolumbii, protože tady je část, která se jmenuje Okanagan, a to je vlastně ta část, kde tady je vrchní cíp pouště, která se to hned táhne potom Amerikou dolů až do Mexika, tak tady to vlastně začíná v tom Okanagan. Je to mezi horama, v těch skalistých horách je to takové mezihoří, je tam Okanagan Lake, jezero, a tam je hodně sucho. Ta vlhkost, která jde z moře tady přes nás a
opírá se o ty skalisté hory, tak ona jakoby neprojde přes ty vyvýšené hory tam a ta část je potom dost suchá a každé leto jsou tam požáry. Takže to hořelo asi tam. Jinak my jsme skoro na stejné rovnoběžce jako Čechy. A léta jsou tady absolutně super. Já mluvím teďka takhle, ještě Britskou Kolumbii je třeba rozdělit. Tady se to jmenuje Lower Mainland, to znamená nějaká nižší hlavní část, jako, kde my jsme tady ohraničení těma horama, těma skalistýma horama. Když se člověk podívá na mapu Vancouveru, tak zjistí, že Vancouver leží na platce, kde na severní a východní části je to ohraničené horama a západní část je moře a jižní část je otevřena vlastně do Ameriky, na Seattle, do státu Washington. Takže my tady máme takové počasí, jako má ten stát Washington, jako má Seattle, kde tady dost prší, přes zimu je tady většinou v pořád zataženo, pořád mokro. Nejsou to slejváky jako nějaké, ale pořád tady jakoby mrholí nebo jemně prší, jo, a pořád je zataženo a to tady vydrží třeba 5-6 měsíců. Potom přijde jaro, kolikrát to je, jak by člověk přepnul vypínač, prostě z čista jasna najednou začne být vymetaná obloha a ona vydrží třeba 3 měsíce vymetaná. A to je to, když máme potom požáry tady, že? Protože je všude sucho. Ale léta jsou absolutně super. Jako to v Čechách v létě je třeba vlhko, taková vlhkost, jo, kolikrát. Když jsou vedra, tak je to takové nepříjemné, ale tady právě asi si myslím, že to je tím vzduchem od moře. I když člověk by si myslel, že u moře bude vlhkost, tak není z nějakého důvodu tady nijak moc. Nebo to aspoň nemá takový pocit, tak tady prostě jsou absolutně super léta. Jako jo. Když jde člověk do vnitrozemí Britské Kolumbie, je to samozřejmě jinčí. Jak překročí člověk to pásmo těch skalistých hor nahoru, tak tam už je počasí jak v Albertě, kde je třeba vícekrát více slunka, ale už je zima, jo, už tam mrzne, sněží a tak dále a tak dále. Takže tady přes zimu skoro vůbec nesněží, co se města týká. Stane se, že 1-2 dny možná tady nasněží a hned to dostaje, ale jinak je tady tak zhruba okolo 5-10 stupňů a zataženo a vlhko. Takže taková ta nejhorší zima v podstatě, kdy to člověku vleze pod kůži. Lidi, kteří se odtud dostěhovali třeba do Alberty, tak říkají, mi je lepší v minus 20 v Albertě, než tady v těch 5 stupních. Takže to počasí v Britské Kolumbii, respektive v té části, kde žiješ, ve Vancouveru, ti více konvenuje, než třeba v tom Texasu, kde jsi žil. Tam bylo větší. Samozřejmě, tam je úplně jinčí počasí, tam jsou 2 letní období, tam je vedro a strašně vedro. Jo. Takže 2 roční období jsem chtěl říct, na 2 letní období. Takže Texas tam jsou vedra, tam je velká vlhkost, jo, takže to je něco úplně jiného. Tam je opravdu jako na chcípnutí přes leto. Tam švíhají 30 něco, 40 jeden za druhým plus 80-90% vlhkosti. Jo, jasně. Jak jsi si říkal vůbec na Fahrenheita místo Celsia? V Kanadě vlastně používají tabulku vlastně Celsia, ale v Americe používají Fahrenheita. Řeknu si na to v pohodě? Jo a jo, protože když si člověk zvykne na to, že ví, že 76, 77, 80 stupňů Fahrenheit je to, když je dobře, tak je to jasné. Když člověk ví, že 90 a něco už je pěkný humus a že kolem stovky už je to dobré, jo, jako sedět doma a nevystrčit nos, tak je to jasné. Co se týče ještě toho Texasu, zažil jsi tam nějaký opravdu ukrutný hurikán, tornádo a tak dál, protože tam to poměrně častý jev. Máme tady každoročně mnoho tornád, které vlastně přes Karibik se potom blíží na Floridu, že jo, na to východní pobřeží Ameriky, Jižní Karolina, Georgia, Severní Karolina a Kentucky potom už na ten střed, že jo, a tak dále, Louisiana. A měli jsme tady Katrinu v roce 2007. Tak zažil jsi tam něco podobného v Texasu za ta léta? Já osobně ne. Jednou jenom se mi stalo, že jsem stál na křižovatce a byl už náběh na hurika, na jakoby tornádo, kdy ty mraky, to už tam člověk má v oku, kdy ty mraky už tvoří určité formace, už jsou dost tmavé a zvedá se vítr, tak to už člověku naskakuje husí kůže. A na křižovatce se začalo prostě spoza pumpy, to najednou vymetlo veškeré odpadky a po celé té křižovatce to začalo točit se to do spirály a zvedat se nahoru, takže to byl jasný začátek tornáda. Aha. To jsem si myslel, že je poslední, že tam končím, že mě to teď vycucne nahoru a už mě nikdo neuvidí, ale naštěstí to,
naštěstí se rozsvítila zelená, jsem se šlapnul na plyn a byl jsem pryč, takže a tornádo z toho nebylo, jo, takže já jsem osobně tornádo nezažil. Je to tam, bývá to tam často, oni tam měli před pár rokama, přímo to Dallas zasáhlo, teď nevím, jestli jednou nebo dvakrát, jako tam i moje znám, tam, kde bydlí moji známí, ale ono to je většinou hodněkrát tak, že to třeba sebere pár baráků v té čtvrti a třeba barák vedle stojí nepoškozený. Rozumím. Jo, takže to větší obavy mám tady, kde bydlím teďka, ze zemětřesení, protože tady jsou předpovědi na to, že až se to tady pořádně zatřepe, tak po nás tady nic nezbude. A tam je nějaký tektonický zlom právě v té oblasti, kde bydlíš? Já myslím, že svatý Andreas nebo svatý Andreas je právě v San Andreas plus ještě jeden, na který si teď nespomenu, který docela nedávno vlastně objevili u Kalifornie. Jsou tady, je to rozporuplné, jo, je to rozporuplné, většinou předpoklady jsou, že až ten velký, který už dávno měl přijít, tak až ten velký, až to velké zemětřesení přijde, takže prostě tady bude konec, jako jo. Takže je těžko říct, no, je to, může to být velmi, velmi šeredné, může se to stát velice rychle, jo, a může tady dojít k chaosu, i když to bude menší, že jo, krásný příklad toho, co se může stát, když vypne člověk elektřinu na pár dnů, byl Louisiana a New Orleans, že, co se dělo v Louisianě, když tam ztratili a kontakt s civilizací na chvíli, ono je to velice strašidelné. No. No, vrátíme se do Kanady do období roku 2005-2006, což bylo vlastně 2 roky před finanční krizí, která vypukla v Americe. Všichni známe obchody s deriváty Lehman Brothers, tím to vlastně všechno začalo. Máme tady figury jako Robert Rubin nebo Larry Summers, kteří vlastně zrušili Glass-Steagall Act, což byl vlastně zákon zavedený ve 30. letech pro regulaci bank, jo, a tak dále, tak dále. To v 90. letech potom si je Obama vzal za poradce, že jo, tak dále, tak dále. Tak byly nějaké indicie nebo symptomy, náznaky, že se něco jako finanční krize blíží, že ten trh opravdu je tak nafouknutý, že ta bublina opravdu musí splasknout za rok, za dva? Náznaků bylo spousta, když jsi byl v tom určitém biznisu ve financích a když jsi sledoval stock, akciové trhy. A když měl člověk o tom hodně přehledu, tak od spousty lidí jsem slyšel prostě tady tyhle náznaky, ale všichni byli vždycky utření v médiích jako panikáři, kteří rádi pouštějí hrůzu a pablbové, kteří se dělají za odborníky a tak dále. Já osobně jsem tomu taky nevěřil, mi to říkalo hodně lidí a já jsem je taky osobně, jsem jim říkal nic takového, že žádné ztráty na trzích nehrozí, jako jo. A až se to začalo dít, ten 2007, tak mi začalo být pomalu jasné, co se děje, protože já jsem byl, jak jsem říkal, realitní makléř. Jako realitní makléř v Americe musíš spolupracovat s bankéři, s bankou, která dělá hypotéku kupujícímu. Takže ty potřebuješ, abys to dal všechno dohromady, tak musíš být s ním v neustálém kontaktu, takže v podstatě znáš dokonale situaci kupujícího finanční. A co se dělo v posledních letech před rokem 2007, než to všechno vypuklo, tak za ty poslední leta, co se tam dělo, tak bylo, že se začala po pádu akciových trhů nafukovat realitní bublina. Začaly se snižovat standardy na udělování hypoték, to znamená, že banka už chtěla méně a méně dokladů o finanční situaci kupujícího, už je to nezajímalo, aha, jestli vydělává dost nebo vydělává méně. Celý ten, proč to tak bylo to, že no přece reality jdou nahoru, tak i když nebudeš mít na splacení, no tak to prodáš za rok, za dva a prodáš to stejně ze ziskem. To byla myšlenka číslo jedna, zdůvodnění číslo dvě bylo, že banky, když si člověk koupil hypotéku v Americe, tak si ji vzal třeba od Bank of America, ale během pár měsíců dostal výměr, jakoby platební, komu bude posílat splátky, dostal od jiné banky. Je to ze začátku zarazilo, tak jsem se na to podíval a zjistil jsem, že se začaly hypotéky prodávat, což nikdy nebylo předtím v Americe, pokud já vím aspoň. To znamená, že banka, nebo ne banka, ta firma, která dělala hypotéky, to mohl být kdokoliv, si otevřel firmu, která bude zařizovat hypotéky, okay? Tak ta firma, která dělala hypotéky, tak
ti nechala podepsat smlouvu na ten barák, všechno vyřídila a tu tvoji smlouvu vzala a dala to na trh s hypotékama, kde banky anebo jiné finanční instituce tuto hypotéku odkoupili od toho, kdo tu hypotéku originál udělal. Jo, takže já ti udělám hypotéku na 100 tisíc, na barák na 100 tisíc a dám to na trh a prodám to za 120 tisíc. Okay? Dostanu 20 tisíc mám v kapse, provizi. A ten, kdo to koupí, ta banka, tak to přeprodává dál. Stane se z toho takzvané investiční vozidlo. A dávali to dohromady velké banky, už potom to dávali dohromady jako investiční... To už byl kamion, ne? No, už to dávali dohromady jako investiční balíčky. No a každá ta hypotéka měla takzvaný rating, takzvané hodnocení A+, 3A+, nebo já už nevím, kolik to, jak to vlastně bylo přesně. A to bylo hodnocení podle toho, kdo, jaká je finanční situace kupujícího. Byly takzvané, začaly se dělat ve velkém takzvané subprime loans, to znamená půjčky, které byly pro lidi, kteří na to očividně neměli. Okay? A tohleto já jsem viděl všechno, co se dělo, když jsem zjistil, jako kam v tom roce 2007, když to začalo jít dolů, tak jsem si říkal, tak to je ono. Oni se totiž dělali hypotéky tím způsobem, že se prodávaly 3, 5, 7 a myslím i 10 leté hypotéky s tím, že budeš splácet jenom ty procenta, jenom tu... uplacíš základ z hypotéky, já zase neznám české výrazy, protože jsem to nikdy nedělal v Čechách. Principal plus interest. Úroková sazba. Ano, takže tvoje hypoteční splátka je základ, to, co dlužíš, plus interest, to znamená úroková sazba, to, co si banka bere. Okay? A hodně hypoték se dělalo tak, že řekli, o, nestarejte se o ten základ, o ten principal, protože ten byl vždycky jakoby dost velký, že? Jo. No, byl menší na začátku prvních několik let a pak se postupně zvyšoval. Ale ten principal byl vždycky největší a ten se postupně snižoval. A oni chtěli zaplatit jenom ten principal, takže ty si z hodnoty svého baráku neuplácel vůbec nic, ale platil si procenta bance každý měsíc. To znamená, že oni operovali s tím, že ten barák se zvýší na hodnotě, že se to pak prodá a i kdyby si neplatil, banka si ten barák zabaví a prodá si ho a tak dále, jo. Složitější je to na dlouho vykládání, ale prostě, když jsem viděl tady toto, tak jsem si říkal, OK, tohle je možná, co může být potenciální problém, ale netušil jsem, že se to potom rozvine až tady do takové velikosti, protože v tom bylo vlastně hodně podvodu, že Deutsche Bank, veškeré Goldman Sachs a všechny ty firmy vlastně už začaly operovat s mystickými, s ničím vlastně, obchodníci se sněhem, dá se říct. Takže dalo se to předpokládat pouze, když se o to člověk zajímal, ale bylo to dost těžké. No. A vydělal vlastně na tom někdo, kdo vlastně znal ty zákulisní machinace, finanční toky, dovedl předpovídat s nějakým horizontem v délce jednoho roku nebo jednoho a půl roku, 18 měsíců, že se něco takového přihodí. Byli tam třeba nějací lidé, které znáš, kteří na tom vydělali právě, že to odhadovali? Jo, vydělal na tom majitel firmy Countrywide, která byla jedna v té době z největších firm. Angelo, teď jsem zapomněl jeho jméno, můj kamarád pro něho dělal. Tak ten na tom vydělal samozřejmě, z něho a ze všech lidí okolo něho byli multimilionáři, nebo možná milionáři. Oni měli být souzeni, je bych dal jako za příklad těch lidí, kteří na tom vydělali, OK? Oni měli být teoreticky souzeni, bylo proti ním řízení, FBI a tak dále a tak dále. No ale oni jak se to říká, dodávali peníze politickým stranám. Aha. Takže bohužel ty všechno to, co FBI proti ním měla, tak to nikdy nestačilo na to, aby je odsoudili. Smůla. Takže takoví lidi na tom vydělali, že jo? Oni všichni, kdo dělali, kdo byli v tomhle biznisu, neopomněli být politicky štědří určitým stranám. Takový Madoff, teď jsem zapomněl, jak se jmenoval prvním jménem. Žeko se jedná, co byl zatčený za ty pyramidové, taky to byl ikona pyramid, tak ten udělal tu zásadní chybu, že se nikdy nedělil o své zisky s žádnýma politickýma stranama, proto z něho udělali příklad. No, vidíš. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio, hostem dnešních hovorů u Klábosnice je Vláďa z kanadské Britské Kolumbie. My si dáme písničku, protože už jsme mluvili dost dlouho, tak abychom si trochu odpočinuli a osvěžili hlasivky.
Takže po písničce se vám ozveme v další třetině pořadu na Svobodném vysílači. Hezký večer. Doznívá nám písnička, my vás tu opět vítáme v další části hovoru u Klábosnice, jejíž hostem je Vláďa z kanadské Britské Kolumbie. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Vláďo, víte ještě jednou u nás. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Ty, jak jsi pracoval v tom realitním biznesu, to znamená, že jsi měl návaznosti i na ty banky, že jo, se kterými jsi byl v kontaktu. Měli jsme tu rozčeřené vlny akciových a devizových trhů po vyhlášení vítěze amerických voleb Donalda Trumpa, kdy se nakrátko oslabily ty trhy, že oklesl dolar a tak podobně. Pak se ale situace uklidnila, ale zajímavé třeba bylo, že těsně po těch volbách začaly posilovat drahé kovy, stříbro, platina, zlato. A třeba zlato stouplo v hodnotě o 5% na 1300 českých korun za trojskou unci. Trump kritizoval i TTP, to znamená transpacifickou obchodní smlouvu. Máme tu ale automobilku Ford třeba, která se velmi těší na spolupráci s Trumpem, ale docela vtipné je, že Trump chtěl vlastně překazit její investici v Mexiku. Takže jakým způsobem vidíš příchod Trumpa v oblasti tedy biznesu do Ameriky? Myslíš, že on v rámci teda toho plošného snižování daní, což vlastně on chce více ještě než Donald Reagan, jak se nechal slyšet, tak on chce tímto nastartovat americkou ekonomiku. Myslíš, že vykračuje správným směrem? Nejsem si jist a nemyslím si, že si je kdokoliv jist. Co se týká manipulací trhu a tak dále, to můžeme nechat na jindy. Tam mám příběh z Čech, když jsem dělal v Čechách pro jednu firmu, že a tak dále. Pak jsem měl být tady přijat do investičního fondu jako trader a podobně. Zvyšování cen zlata nebo drahých kovů, tam se můžeme potom pobavit o manipulaci Goldman Sachs, kteří si najímali skladiště a lodě, staré lodě nákladní, na kterých skladovali hliník a různé další kovy, u kterých potom zvedali cenu a drželi je schválně mimo market. Jo? To je spoustu věcí ohledně toho. Co se týká budoucnosti Donalda Trumpa na biznis. U něho, jak to vidím, člověk nikdy není. Já jsem velice opatrný, abych dělal nějaké předpovědi, protože když se dívám na to, koho teďka dosazuje na nějaké místa k obraně a tak do obrany a podobně, jakými lidmi se začíná obklopovat, tak vidím známky, že se začíná obklopovat starýma známýma firmama. Někteří z nich jsou neokans, takzvaní neokonové, někteří z nich neoliberálové, někteří z nich jsou takzvaní warhawks, to znamená, že jsou to strašní válečníci. Je tam i jeden člověk, teď si nespomenu, jak se jmenuje, který pořád neustále vykřikuje, že třeba zbombardovat Rusko. No, já bych připomněl i Rudyho Giulianiho, který zase se nechal slyšet, že Obama neměl rušit protiraketovou obranu v České republice a v Polsku. No, to je další minister spravedlnosti. A já si myslím, že Rudy Giuliani rozumí zahraniční politice jak moje babička Tryskáčů, anebo jak Jakub Janda. Takže tohle bych asi jako úplně vynechal, co říká Rudy Giuliani. Rudy Giuliani je velice, velice dobrý slizký had a to proto, protože tvrdí něco, ale dělá za kulisní. Sice v dobrém, asi s dobrým úmyslem, ale nemůžeš od něho čekat přímou odpověď a na základě toho, co řekne, nemůžeš dedukovat, co udělá, protože Rudy Giuliani je kreditovaný tím, že zastavil mafii v New Yorku nebo v Americe v podstatě, ale v podstatě je mu kreditováno, dáváno k dobru, že zastavil mafii v New Yorku, že prostě ji zničil, zlikvidoval. Okay, a jelikož mám blízko k takovýmto věcem, jako k mafii. Je to i můj koníček, ne, člen mafie nejsem, ale je to můj koníček jako kriminalistika a takové věci a organizovaný zločin a tak dále, tak žádnou mafii nikdy nezlikvidoval, žádnou mafii nikdy nezničil. Předních pět mafiánských rodin, které v New Yorku od jak živa operovali, tak se jim daří velice dobře. Ano, John Gatti skončil třeba v base a tak dále. To jsou bohužel takzvané, když se kácí les, tak lítají třísky. Ale podle mých všech informací se organizovanému zločinu pořád daří velmi dobře. A to i v Kanadě. Mimo jiné, tady máme velice
velice rozvinutou italskou mafii v Montrealu, nikdo se s ním nějak neskrývá. Policajti dokonce přezdívají jednu ulici Mafia Street, protože na ní bydlí všichni mafiančtí bosové. Hells Angels, kteří jsou organizovaná motorkářská skupina, tak jsou velmi, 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 velmi silní. Mají tady velké slovo, sem tam někoho zavřou z nich, ale bohužel jako to je tak všechno. Nicméně nikdo nikoho neohrožuje, takže je to OK. Takže Rudy Giuliani, co on udělal podle toho, co já vím, tak on, tam muselo zásadně podle mojeho dojít k vnitřní dohodě. Rudy Giuliani, jeho příjmení už ti říká asi, jak jinak, jo. Takže tam muselo dojít k dohodě mezi italskou mafií nebo New Yorkskou nebo americkou mafií s italskými kořeny. Podle toho, co vím, tak prostě jim bylo vysvětleno, že takhle teda ne, že lítat po ulicích, vymáhat výpalné po obchodnících a tak dále, takové to, co známe z toho filmu Godfather a podobně, že takhle to dál nebude. Dostaňte konečně rozum a pošlete svoje děti do škol a řiďte se heslem, je nejlepší způsob, jak vybrat banku, je jí vlastnit. Víš, co tím chci říct? Takže vlastně potom zjistíš, když se začneš zajímat o historii některých členů mafie a některých rodin, tak zjistí, že vlastně začali v určitých letech, shodou okolností, když tam byl Giuliani, ale to bude určitě náhoda, tak začali v těch letech ve velkém docházet do privátních škol, začali se z nich stávat advokáti, začalo se to přesunovat do kompletně, ten organizovaný zločin do kompletně jiné sféry. Dneska jsou ve vládách, v bankách, CEO firem a tak dále a tak dále. Jo? Takže... Já myslím, že to je dostatečně vypovídající. Nejnovější tedy vývoj, abychom se tedy aspoň částečně dotkli několik těch jednotlivých aspektů, které jsem chtěl rozebrat, a to nevadí, tak abychom se částečně dotkli aspoň toho nejzásadnějšího a s vyhlídkami na několik týdnů dopředu až měsíců. Tak nejnovější vývoj událostí v USA, rostou nepokoje v ulicích, občanský odpor demokratů, tyto nepokoje jsou placené Georgem Serešem a Obama zvažuje vyhlášení takzvaného staného práva, martial law. Takže by Trump nemohl převzít 20. ledna 2017 Bílý dům, byť se na tiskovce plácali, to každý viděl, to jsem úplně zůstal v šoku, plácali se po ramenu, jaký jsou hrozný kámoši, jak se oba respektují navzájem a tak dál. Čerpám to z conservativedailypost.com, takže jaký je současný vývoj, nebo jak nahlížíš na ten obrat Donalda Trumpa po jeho zvolení v oblasti, tedy oni říkali, že s Obamou budou mluvit 10 minut, potom spolu mluvili hodinu a půl. Nevím, k čemu tam došlo, to nikdo neví, samozřejmě můžeme spekulovat. Vypla v žaludku. No, něco takového. Ale tvářili se strašně jako v pohodě, nevím, jestli jsou tak dobří herci. Co se tam myslíš, že stalo? Takhle, když jsem viděl setkání Trumpa s Obamou, tak Trump, když mu potom na konci podal ruku, tak jsem mu ani nepodíval do očí. Obama Trumpa zesměšňoval úplně, úplně šíleným způsobem před, jako v tom předvolebním období. Mluvil o něm jako úplně, úplně debilním kreténovi, no. Když už to tak řeknu, jo, vyloženě. Trump samozřejmě po Obamovi šel od začátku, protože od začátku Obamova zvolení jako prezidenta, protože od začátku operoval s tím, že Obama není Američan, že jeho rodný list je sfalšovaný. Takže Trump temu nedal od jak živa pokoj. Ležel mu v žaludku velice hodně. K čemu došlo, jako tam těžko říct, u jejich, byla to všechno herectví. Trump ten miluje televizní show, ten miluje prostě být na obrazovce a miluje pozornost, takže já, když to bylo před volbama, já jsem říkal, Trump ten už vyhrál. Ten vyhrál jenom tím, že už jde na prezidenta. Protože ten bude mít z toho tolik zase programu na televizi a knih a všeho a to je prostě jeho, on miluje být na televizi středem pozornosti. Právě proto si nedává pozor na to, co říká, že on má prostě kontraverze, když je člověk kontraverzní v Americe, tak je na popředí. On má poradce, že těch 690 poradců, který mu proškrtají ty slůvka, aby náhodou neurazil tam. No. Takže to, co se píše na některých médiích, je tam spoustu spekulací, co se týká vyhlášení jiného stavu a tak dále. Já si myslím, že všichni odborníci budou vědět asi tolik, co my dva. Já si myslím, že nikdo asi nic neví, kromě nějakých insiders. Takže dedukovat můžeme cokoliv. Jestli je možné vyhlásit na základě tady těch nepokojů, tady ten mimořádný stav, jestli k tomu může dojít. Nevím, jsou tady lidé, kteří říkají, my jsme vám to říkali, je to plánované, má dojít k rozbití Ameriky.
K oddělení jednotlivých republik v Kalifornii už mluví druhý den o tom, že se chcou odtrhnout, že chcou takzvaný Cal Exit, tomu říkají, že se chcou odtrhnout od Ameriky. Texas jako jediný, ten už vyhrožoval tím mnohokrát, protože Texas jako jediný má výjimku z konstituce, myslím, že může bez problému odejít jako jediný stát. A jak by na tom byl, nevím, říkalo se, že by na tom byl dobře, díky ropě a tak dále. A takže kam tohle to bude směřovat, to všechno uvidíme, že jsou nepokoje plánované, to mi bylo, to jsem říkal hned, jak to začalo, protože to začalo skoro ve stejnou hodinu ve všech městech, jo. Dá se říct, jo, takže tohle je přes sociální média jasně plánovaná akce a nenaplánuje to nikdo. Protesty se nikdy nedějou sami od sebe, revoluce se nikdy nedějou bez plánování a bez financování, války se nikdy nedějou bez plánování a bez financování. Žádná. Takhle synchronně, že jo, vlastně vypukají. Tak, takže všechno musí být vždy naplánováno a financováno a neudělá to jeden člověk. Okay? Takže tohle to je jasné, že zatím stojí někdo něčí zájmy, prozatím to vypadá, že to je George Soros. Jak dalece to může dojít, nevím. Nevím, jestli jsi to viděl, ale před několika dny jsem dával před volbama, pět dnů před volbama jsem dával na Facebook video člověka, který se jmenuje Steve Pěčeník. Steve Pěčeník byl assistant deputy secretary nebo tak nějak ve State Department, v americkém State Department, za několika prezidentů. Takže a je to člověk, který má velké zkušenosti pracovní v psych-ups, psychologická válka, ovlivňování a v různých tajných službách a tak dále. Takže to je někdo, o kterém nemůžeš říct, že je to nějaký tlučhuba. Ano, nebo konspirátor. Tak, ten má, on má takové svoje televizní, jakoby, nebo televizní nějaké na internetu prostě video čas od času a pět dnů před volbama jsem seděl s otevřenou pusou, protože on normálně natvrdo řekl, že byl pověřen lidmi kolem něho, jeho kolegy z FBI, ze CIA, z vojenské rozvědky, říct na veřejnosti toto, že my všichni už máme dost Clintonů, jejich pokusu o převzetí Ameriky, že oni si prostě všechny lidi pojistili, koupili soudnictví, policie, v politice a tak dále, jsou prostě za nima velké peníze a že všichni už toho mají dost tady z těchto služeb a že vyhlásili antirevoluci. To je pět dnů před volbama a řekl tam doslova, my zastavíme Clintonovou od cesty do White Houseu, do Bílého domu. A řekl tam, že vzkazuje všem, kdo jsou okolo Clintonu, we got your number. To znamená přeloženo, jako je to přesně přeloženo, to znamená, my máme vaše číslo, ale znamená to v podstatě, my o vás víme všechno. Ano. Nebo my po vás jdeme. Okay? Takže myslíš, že James Comey v oblasti teda těch e-mailů, takže to byla špička ledovce a oni vlastně víceméně takto jednali i navenek před tím volbami. Co ještě řekl, tak řekl, a to už jsem se doslechl předtím, tak řekl, že veškeré e-maily z Wikileaks ohledně Clintonové dodali oni. Okay? Lidi z amerických bezpečnostních služeb, žádní Rusové. On říkal, e-maily jsme dali Juliovi Assangeovi a my mu tímto děkujeme, on že s náma spolupracuje. To tam přímo řekl všechno. Prostě dobře jsem na to hleděl a když tady toto říkal, tak jsem si říkal, tak to bude velmi zajímavé, jo? Takže vypadá to takto. Pokud je tohle pravda, pokud tam ty lidé jsou, jo, vím, co jsem chtěl říct o tom Comeym z FBI, ano. Co jsem o něm se doslechl, po jeho prvním zrušení stíhání Clintonové se prý v FBI zvedl odpor, druhá revoluce, začaly hromadné vypovědi agentů a vyhrožovali Comeymu, že ti, co odejdou, co dostanou výpověď, nebo co jich výpověď bude přijata, tak zveřejní všech ten materiál. Jo. A Comey okamžitě otevřel druhé vyšetřování a byl jsem šokován, že ho zase zavřel. Takže těžko říct, co se tam děje. Clintonovi mají reputaci, že když skřížíš Clintonům cestu, tak se ti stane nehoda, nebo tě přestane bavit život a ze sebe vraždíš se. Utopíš prázdný vaně a tak dále. Což je v dokumentu, který byl natočen před lety a lety, a ten dokument se jmenuje Clinton Chronicles, Chronicles se to píše česky, když to bude někdo hledat. Ano. Clinton Chronicles, je to na YouTube a je to velice zajímavé. Velice zajímavý dokumentární pořad o
potom, když byl Bill Clinton guvernátorem Arkansasu, že byl vlastně největším dovozcem drog do Spojených států v té době. Takže jestli je tohle to všechno pravda, jestli se ty tajné služby opravdu už na ně zasedly, tak by byla šance, že opravdu nastala druhá americká revoluce, že jsme svědky druhé americké revoluce a začne se měnit svět. Teď záleží, která strana vyhraje. Já osobně mám kontakty v tady těch službách a vím, že tam jsou lidi prostě jako opravdu odborníci, opravdu srdcaři. Okay? Že to není jak, že to ne, co tím chci říct, že tam nejsou lidi, kteří jsou nyní v českých službách. Takže kanterdasové a tak dál. Myslíš si tedy, že po tom 17. lednu 2017 Trump opravdu půjde po Clintonové za ty kriminální činy, které ona spáchala, protože tu máme mluvčí Donalda Trumpa, Kellyanne Collierovou, která nevyloučila vytvoření zvláštního žalobce proti Clintonové. Navíc zase Rudy Giuliani, ať si o něm můžeme myslet cokoliv, tak žavý kandidát na ministra spravedlnosti, se také nechal slyšet, že by Hillary měla stanout před soudem, ve který všichni Američané věří. Prohlásil to na Fox News a tu zprávu převzala i agentura Bloomberg. Trump Clintonovou opakovaně obvinil z korupce ohledně té její nadace, že vlastně oni stopili ty peníze, které jim byly dány na ty proklamované účely, oni je nepoužili a stopili je vlastně pro sebe, ta Clintonová rodina. Takže myslíš si, že oni opravdu po ní budou, že ty všechny indicie tomu nasvědčují, anebo že to jsou takové žvásty? Moje první reakce na to je, nic se jí nestane, ale pletl jsem se už hodněkrát v životě, naposledy při těchto volbách. Protože jsem nevěřil, 100% jsem nevěřil tomu, že by Trump zvítězil, protože jsem 100% věřil, že tomu, že Clintonová je prostě, ona byla předurčená a že prostě systém jí tam dosadí, ať se děje, co se děje, i kdyby měli Trumpa zastřelit. Takže jsem se pletl už hodněkrát předtím. Já si myslím, že to půjde do nikam, protože v tom je namočeno tolik zájmu v tom skandálu okolo Clintonové. Bank, které všichni víme, nebo bychom měli vědět, že banky jsou vlastněné těmi nejmocnějšími z nejmocnějších, kteří řídí náš svět nebo naši budoucnost. Teď nechci znít jako konspirační teoretik, ale některé jsou. Ale každý si o tom může myslet, co chce. Ale v každém případě, i kdyby to bylo jinak, je v tom namočených spousta bank, spousta firm, spoustu velkých finančních zájmů v tady těch skandálech, takže buď ji obětujou, protože Clintonovi jsou nájemné prostitutky v podstatě. Jo? Ten, kdo přijde s penězma, tak toho jsou. Takže je obětujou a na něčem je odsoudí tak trochu. Záleží, jak moc se jich budou bát, že něco můžou, někomu můžou znepříjemnit život nebo vyzradit. Takže to je velice pro mě, je to velice těžko říct. To by musel být někdo, kdo je opravdu vevnitř, kdo zná detaily, ale já si nemyslím, že bychom byli svědky nějakého grandiozního procesu, kdy Clintonovou povedou v poutech v oranžovém pyžamu někam. Ono to bude možná, když to bude, tak to bude něco jako Alá Saddam Hussein, kdy vlastně oni ho také odsoudili, usvědčili, ale ten soud vůbec nebyl přenášen, respektive nebyl ani publikován a vlastně ho dali na elektrický křeslo bez toho, aniž by vlastně on vypovídal veřejně. Bude to, můžu říct jednu věc zase ze svého oboru, jakoby zájmového z financí. Před několika lety se z čista jasna ztratilo z jedné banky nějak, jak jsem teď zapomněl tu částku, šílené miliony. To byla banka, abych to vysvětlil posluchačům, kteří nemají tušení, o co se jedná. Je burza, kde se obchodují akcie a komodity, OK? Mezi tou burzou a tím, kdo obchoduje tady toto, tak musí být takzvaný clearing house. Banka, která zprostředkovává příkazy, které jdou nákup nebo prodej. Takže si vidíme burzu, vedle ní je clearing bank takzvaná. A pak jsou různí broukři a drobní investoři a banky a tak dále. Ale ti všichni musí jít tady přes ten clearing house. Okay? Tady ten clearing house byla firma, která se jmenuje MF Global. John Corzine byl její CEO. V noci se ztratily šílené peníze. Pak se zjistilo například z tohoto člověka Johna Corzina. Problém byl, že on John Corzine je velice štědrý zase politický. Jak se to řekne, donator? Sponzor, nebo ne sponzor? Sponzor, ano. No, asi jo. Takže je velice štědrý politický sponzor a v době, kdy se ztratili peníze, pořádal večeři, fundraising takzvaný, to znamená
večeři, kde se sbírají peníze od návštěvníků, kde vstupné bylo 45 tisíc na hlavu dolarů, jo? Takže to je jenom pro businessmeny a insiders. A tento John Corzine teda vyzbíral peníze ze všech účtů, myslím, že to bylo přes Chase Bank, myslím, že v Chase Bank nebo Citibank vyzbíral jí účty. On řekl, že to byl, to já nevím, kde to je. Když ho potom se ho ptali, on říkal, já nevím, nechápu to. Ztratili se peníze velkým firmám, okay? Velkým firmám v Americe, velkým podnikatelům, obrovským. Prostě to zmizelo, shodou okolností i mému známému, kterému zmizely šílené peníze. Od něho to vím přesně, co potom probíhalo. Takže se to vyšetřovalo. No a vyšetřovalo se tak dlouho, až se přišlo k závěru. A víš, jaký byl závěr? To nikdy neuhodneš. Oficiální zpráva byla, že jsme došli k závěru, že peníze zmizely. To bylo něco jako dvě věže, který se zjistilo, že spadly, ne? Ano, to si nedělám srandu. Nikdo nešel do basy. Postupem času ten můj známý dostal zpátky 70% svých peněz, okej? Okay? Někteří dostali asi pravděpodobně více nebo méně, to nevím, ale nedostal zpátky všechny peníze. Dostal zpátky 70%. A jak říkám, tady nemluvíme o nějakých lojzech, nějakých malých vkladatelích, okay? Tady mluvíme o velkých, velkých biznisech, o velkých lidech s hodně pravomocma, s velkou mocí. A stejně to neprošlo, protože John Corzine zastupuje nebo má za kamarády další velké zájmy, je tam v tom spoustu jiných věcí. A upřímně, když vlastní někdo tady tenhle clearinghouse, který je před burzou, který je nad všema bankama a tak dále, tak asi musíš mít nějakou pozici, asi musíš mít, musel si od někud přijít, takže se mu nic nestalo. Takže právě proto já si nemyslím, že takovéhle nějaké Clintonové nebo podobně, že něco ohrozí. To bylo něco podobného jako ty banky, které měl Obama potrestat, jak říkal, že lidé jsou nespokojení s tím, že vlastně oni odskáčou tu finanční krizi a ty banky jsou v pohodě. Tak on vlastně, banky, které si žádaly půjčky od roku 2008, tak ty byly penalizovány a vlastně ty, které to způsobily před tím rokem 2008, tak on nechal běžet a vůbec nějakým způsobem nebyly penalizovány. Dá se to tak říct, jako v podstatě je známá věc už dávno, že Obama je Wall Street boy a vždycky byl. Ano. To znamená, chlapec Wall Street byl k tomu vychováván už ve škole. Člověk, kterému já jsem nějak nevěnoval pozornost, ale ten od začátku křičel, podívejte se, udělejte si průzkum Obamovy minulosti. Obama byl v Chicagu. Chicago platí za jedno z nejskorumpovanějších měst v celé Americe. On tam byl ve vládě v Chicagu, v městské, já jsem teď zapomněl, co měl přesně za pozici. Ale on rozprodával realitním developerům černošské geta v podstatě, okay? Předstíral, jak je velký kamarád černochů, a přitom černochy totálně podrážel a podílel se aktivně na jakoby vystěhovávání černochů, rozprodávání těch get a tak dále. No to co dělal, no prostě dobře dělal klasickou věc, jako se ve skorumpovaných místech v Americe dělá, že? No když se vlastně vezmeš to období, kdy on vstupoval do Bílého domu, tak tam figurovala osoba Timothy Geithner, což byl bývalý prezident soukromého Fedu v New Yorku, a on si ho vzal Obama jako ministra financí, jo, nebo další lidi. Jo. Geithner. No tak tam je Obama vlastně za jeho vlády vešlo ve známost, že Amerika je totálně v pozadí, nechci říct prostě to slovo, protože byla dělaná studie, myslím, že na Harvardu potom někdy, a zjistili, že Amerika se stala oligarchií, okay? místo demokracií. A v podstatě nabylo ve známost mezi lidmi, kteří se o to zajímají, že Obamova vláda se stala takzvanýma revolving door, to znamená dveře lítačky. Okay? Jo. Lidi s firem si odskočí do vlády na pár roků, na potřebné místa, které mají regulovat ten biznis a ty firmy, od kterých oni přišli. To znamená třeba, teď si nespomínám jeho jméno, ale CEO z Monsanta se stal, já bych to teď musel vygooglit, já mám teď v hlavě zmatek, ale CEO z Monsanta šel na ministerstvo zemědělství regulovat zemědělství, ok? No. To je dobrý vtip. Tam máš vlastně i, já nevím, Geithner promptně nadspal ministerstvo financí lobbysty, jako třeba šéfa personálu Marka Pattersona, a ten Mark Patterson dříve byl špička lobbystů pro Goldman Sachs, že jo, třeba, jo.
anebo zaměstnal špičku lobbystů saudské královské rodiny, to byl ten George Michel, jako hlavního vyslance na Středním východě, nebo zaměstnal, já nevím, krále lobbystů Wall Streetu Leona Panetta, myslím, že se jmenuje Leon Panetta, a řídil CIA. Jo. A třeba Tom Daschle, Tony Daschle, tak to bylo špička lobbystů pro zdravotnické korporace, tak on ho dal na ministerstvo zdravotnictví a veřejných služeb, jo, tak aby jsme mohli pokračovat dál a dál, jo, prostě přesně jak říkáš. To je přesně to, co právě vešlo ve známost za Obamovy administrativy, že insiders si zajdou odskočit do vlády, udělat regulace pěkně, jak potřebujou, a pak jdou zase zpátky. Okay? Ale jako tohleto všechno, to je zase, jak říkám, amerikanizace světa, tohleto všechno funguje takhle po světě. To funguje v Čechách, vliv lobbystů. Ano. Ale tady funguje tak dále, tak jako bratrstvo, jako kmotři, ale nedělá se to tak o katě, nebo jo, že to prostě v té Americe, že mi zajde úplně normálního, standardního, běžného. Je to zaběhnutý systém, je to systém, kde nikdo nechce ty výhody toho, když je člověk článek toho řetězu, jsou takové, že se ti nechce ten řetěz trhat. Jo? A zničí to. Skorumpuje to i přesvědčené lidi. Jako jo? Takže právě to je chyba toho systému, takhle jak je nastavený, a právě proto je třeba, aby lidi si uvědomovali tady tyhle ty věci, aby proti ním jako vědomě šili, a třeba, já nevím, jak se říká, volit svou peněženku, to znamená, nebudeme kupovat produkty tady těch korporací, a budeme se zaměřovat na lokální výrobu, lokální zemědělství, to je to, čeho se všechny korporace nejvíc bojí, a banky. Ano. Takže tak. A když teda poslední otázka, bychom to měli porovnat s tím Trumpem, tak myslíš si, že kabinet Donalda Trumpa víceméně bude disponovat stejnými zástupci těchto lobbystů v podobě teda postů na pozicích těch ministrů, nebo do jaké míry myslíš, že Trump bude následovat tady tu linii, jak jsi říkal, těch insiderů? To záleží na tom, jak si bude nechat radit, protože Trump je tvrdohlavý narcisista, který všechno ví nejlépe. Já Trumpa sleduju, jelikož mě biznis je můj koníček, tak já ho sleduju doby, co jsem v Americe. Veškeré jeho věci, co dělal a jak dělal a kdy dělal a proč dělal, tak on je dost své tvrdohlavý. On radši ztratí peníze, než aby to udělal proti svému přesvědčení. Takže jsou tam už zástupy, co jsem četl, tak samozřejmě ty zástupy všech tady těch lidí už tam jsou dlouhé fronty. A teď záleží, jaké bude mít poradce. Co se mi líbilo, že jsem se dozvěděl, že si hned zebral oba dva syny a dceru jako transition team, jako transition team, jako by ten přechodný tým na to, na ten začátek ve White Houseu, a zebral si manžela své dcery taky, takže dosadil si tam rodinu. Hned se to tady začalo kritizovat, někteří se snažili to kritizovat jako podívejte se, stejný korupčník už si tam rodinu laduje. No, já bych to tak neviděl, já bych to viděl úplně jinak. Že on jim věří. Na koho jiného se můžeš spolehnout, že tě nepodrazí, než na rodinu, kterou znáš. Ano. Tak, přesně tak. Protože on se spustil do vlčího doupěte. Takže teď záleží, jak bude nebo nebude chytrý a bude si nebo nebude si nechávat radit. Oni předvolební sliby a tak dále, to je všechno pěkné, zvlášť od člověka, který v politice nikdy nebyl, ale i kdyby tam byl. Spoustu věcí, které se říkají, prostě v praxi provést nejdou, ať se to komu líbí nebo ne. On může vykládat, jak může zrušit TTIP, nebo jak může udělat různé takové, nebo tady naftu chce zrušit, to je ten trade, obchodní smlouva mezi Kanadou, Mexikem a Amerikou. Jo. Kdy Mexiko to kompletně zdecimovalo a Kanadu to srazilo na kolena taky. Jediný, kdo na tom vydělává, je Amerika. Nafta, jo. Takže já jsem se tady o to zajímal, jsem se bavil s farmářem a kanadským a tady zhodou okolností a tak dále. Ptal jsem se, jaký to mělo na ně vliv, a vlastně veškerá ilegální migrace, velká vlna migrace z Mexika nastala právě díky té naftě, kdy kompletně zdecimovali mexické zemědělství. Takže jestli bude chtít, jestli dosáhne tady těch všech věcí, které říká, těžko říct, všechno udělat nejde. Rozhodně si myslím, že bude lepší než Obama, protože když se podíváš na to, co Obama říkal, co Obama sliboval, tak bych řekl, že 100% anebo 99,999% všeho, co slíbil, tak udělal přesný opak. Uh-huh. Tím je známý, to už je o něm tady jako, s tím už se každý smířil. Uh-huh. Že Obama je prostě úplný sedmilhář. On je velice šarmantní, velice vymluvný a tak dále, ale prostě dobře, je to sedmilhář. Takže vedou se tady velké kontroverze o tom, je Trump nastrčený nějakýma silama, anebo opravdu je to opravdu, že zvítězí
zvítězil a že opravdu bude dělat změny. Jo, takže teď se tady vedou, jako jak to vlastně je, jak je možné, že se tam dostal. My samotnému mu to vrtá hlavou, jo. No jasně, jestli má podporu těch tajných služeb, já nevím, jedna věc je jistá, že do Hillary Clintonové, nebo Hitlery, jak já ji říkám s oblibou, no, že do Hitlery pumpovali peníze, mimo jiné veškerý vojensko-industriální komplex, do ní pumpoval peníze, nepumpovali peníze do Trumpa. Ale za Trumpem stáli generálové různí, z Pentagonu a tak dále, kteří očividně se nechali slyšet, že veřejně podporují Trumpa. Takže tam je rozdělení, vojensko-industriální komplex může chtít vydělávat nakrásně na válkách a tak dále, ale pokud se vzepřou generálové, teď je otázka. Ten Trump, že má těch 200 generálů, že, který jdou s ním, který se nechal... To nevím, ale jak říkám, ona je, to bude to velice zajímavé. Já jsem strašně, manželka už je ze mě na švestku, že ta Jonzi už mi včera říkala, že mi zebere počítač, ale já jsem úplně, prostě to sleduju každou minutu, já jsem úplně nadšený tady tím, protože já si myslím, že můžeme stát u něčeho velmi velkého. Já, jak to říkal ten Steve Pěčeník, možná, že jsme svědky druhé americké, a to znamená potažmo i světové revoluce. Může být, nemusí, může to být druhý Obama. S Obamy jsem byl nadšený taky, všichni jsme byli, všichni jsme věřili Obamovi. Všichni jsme mu věřili, my jsme byli tak nadšení, tak jsme, jako prostě jsme si říkali, tak a teď je Amerika, já jsem říkal manželce, říkám, tak teď se můžu stěhovat zpátky, můžeme jít do Ameriky, protože teď už bude Amerika jiná, jo, už mě nebude tak štvat. No a otočilo se to jinak, takže uvidíme. Ono se říkal vlastně o těch dárcích, tak když si vezmeme ty největší dárce, toho Trumpa, tak tam máš Renaissance Technology, což je 15 milionů 510 800 dolarů, pak je GH Palmer Association, což je 2 miliony 5400 dolarů. Pak je Marcus Foundation, což je 2 miliony dolarů, Hawaiian Gardens Casino, což je 1 milion dolarů, a Albermano Holding, nebo jak se to čte, neznám, tak to je 705 400 dolarů. No a potom Clintonová, tak ta má Paloma Partners, což je 20 milionů 116 500, potom zase Renaissance Technology, stejně jako u Trumpa, ale tý dali 14 milionů 34 550 dolarů. U Trumpa to bylo skoro stejně, že jo, tam to bylo nějakých 15. Potom máš Pricker Group, což je 12 milionů 620 207 dolarů. Soros Fund Management. Ježiš, to je překvapení. Což je 10 milionů 553 418 dolarů. A Saban Capital Group, což je 10 milionů 50 438 dolarů. Takže když to porovnáš vlastně, tak ty společnosti u té Clintonové vypovídají docela i za vše. Aspoň ty to znám. Ono se to tady takhle jako traduje, že Trump si v podstatě platí svoje, ty svoje volby, že si financuje sám, a Clintonová, že se samozřejmě žije jenom z tady těch peněz. No, takže to je... Ono zase z druhé strany nemůže člověk lpět jenom na těch oficiálních údajích, protože samozřejmě peníze se dají dávat neoficiální cestou prostřednictvím komplikovaných shell company, jakoby firem a tak dále, že takže... Ale v podstatě jo, jako ono se tak říká, ono se říká, tady všeobecně se říká, Trump si to financuje sám, tak Trump nebude skorumpovaný. Jasně. Ale zase z druhé strany, Trump je v biznisu, má svoji hlavu, ten se bude dívat na biznis z jiného pohledu, nebo bude se dívat na věci z jiného pohledu, než by třeba běžný člověk chtěl, který by chtěl větší sociální zabezpečení. Zhodou okolností, včera, když jsem se bavil s těma známýma z Texasu, tak oni říkali, no my nám se líbí na Trumpovi, že řekl, že zruší Obamacare, nebo že se něco udělá. Ano. No a sotva to dořekli, za hodinu na to Trump prohlásil, že se mu líbí velice hodně provisions, což nevím, co je české slovo, v Obamacare. To znamená, že se mu velice líbí ty věci, ten základ, ten Obamacare, a že to vypadá, že by to asi nechtěl moc zrušit. Pro posluchače, kteří o tom neví, Obamacare je největší podvod ve zdravotnictví, si myslím já aspoň. Mm-hmm. Byl to pokus o zdravotní pojištění pro všechny Američany, nicméně potom vyšlo najevo, že to bylo napsáno výhradně pojišťovnama, zdravotníma, soukromýma samozřejmě, firmama pojišťovacíma, a že to je dobré akorát pro ty pojišťovací firmy. Pod tou novou Obamacare spoustu lidí pořád na to pojištění nemá. Navíc se to začalo zvedat drasticky, ty poplatky, takže to je prostě další z Obamových klasických podvodů. Yes. A takže lidé doufali, že Trump tady v toto dostojí, ale jak říkám, viděl jsem hned hodinu potom, co se s ním mluvil, jsem viděl tady tu zprávu.
co řekl Trump, ale už jsem potom neviděl nic jiného. A teď je otázka, bylo to špatně pochopeno, jo, někým přeloženo a tak dále, protože na zprávě třeba taky se dívat z jiné stránky, jak jsem už předtím kdysi v našich rozhovorech zmínil. Když otevřu noviny tady, nebo internet, ale na internetu to kolikrát není. Když otevřu tady noviny, tak si čtu všechny možné články o všem možném, jo, a speciálně zahraniční politika. Pod každým článkem je napsané, odkud to je. A toho jsem si všiml už dávno. V Kanadě je tam napsané převzato jako source nebo něco, anebo je tam čistě jenom CP, American Press. Jo. A teď si čteš jeden článek za druhým na úplně jiné téma a ty zjišťuješ, že to je všechno z jednoho zdroje. A už dávno jsem slyšel tady novináře, přední novináře mluví o tom, že novinařina už je dávno v háji, že žádná novináře neexistuje, že ze všech se stali placení stenografové, jo, kteří přijdou ráno do práce, otevřou, nastartujou komputer, přečtou si příkazy zhora z ministerstva pravdy, a nebo jako z toho Canadian Press nebo Associated Press, a to není American Associated Press, to je AP. Že si ve vlastních slovech, to, k tomu si už potom přidají a zbarevní to a tak dále. Takže na každou zprávu je třeba se dívat opět trochu ze skepsy a počkat a zjišťovat někde jinde. Jo? Co člověk musí dělat detektivní práci v podstatě. No právě. Zbavit se ideologických přesvědčení svých bývalých zkušeností, ať jsou jakékoliv, ať jsou někde z komunismu nebo někde, tak když jsem žil v komunismu, automaticky Rusové už nikdy nemůžou být dobří, jo? Ano, nebo takových ano. věcí. Je třeba tohodle se zbavit a je třeba se na to jakoby dívat trochu jinak a počkat si na fakta, jak přicházejí. Já to vždycky přirovnávám, kolikrát i v Americe, jako pohled na Ameriku přirovnávám k Versailles. My jsme byli s manželkou ve Versailles, byli jsme v tom jednom velkém pokoji s těmi obrazy a v podstatě, když přijdeš k tomu obrazu velice blízko a díváš se úplně na detaily, na tahy štětcem, tak nebudeš v životě vědět, o čem ten obraz je. Ale až začneš odstupovat dál a dál, tak začneš vidět ten velký obrovský obraz. A ani potom ti to nemusí dojít, pak se podíváš na ty obrazy vedle a zjistíš, že celé to vlastně skládá nějaký příběh. Jo? A pak si ještě, já nevím, jestli mi rozumíš, jestli se do toho nezamotal. No, je to něco jako český přísloví, pro samý stromy nevidíš les, ne? Tak když vlastně odstoupíš, tak vidíš les. Dá se tak, jo. Tak já jsem to převrátil úplně na hlavu a řekl jsem to složitou cestou, jo. No, jasně, ale je to tak. Ale mně se právě líbí na tom Trumpovi, jak on vlastně má povědomí o té střední Evropě, o prostoru střední Evropy, o České republice, viz Ivana Trumpova, anebo právě jeho současná manželka Melanie, která je ze Slovinska, tak on prohlásil, totiž teď se vynořila taková docela úsměvná příhoda, že Albánci v Tiraně a Kosovu jsou znepokojeni vítězstvím Donalda Trumpa v amerických prezidentských volbách, protože on svého času prohlásil, Trump, že kosovský kvazistát je pařeništěm drogové mafie. A je známo, že Albánci byli významnými finančními přispěvateli právě kampaně Hillary Clintonové. Jo. Takže to je takový docela vtipný, to mě pobavilo celkem. Ano. Těžko říct, jak k tomu bude. O té Jugoslávii, to jsem četl jednu zajímavou knížku od spisovatele, který se jmenuje Míša Glenny. S dvěma N. Glenny. Je to britský spisovatel, myslím, že nějakého původu někde z Balkánu nebo z Ruska nebo někde. Podle jména. A ten je odborník jakoby na Balkán. A napsal knihu, která se jmenuje Mac Mafia, nevím, jestli je přeložena do češtiny. A velice dobře tam popisuje situaci na Balkáně, popisuje tam situaci ohledně války v Jugoslávii, popisuje tam úlohu Clintonu, Albrightové a tak dále, že jo. My jsme byli vozeni celou dobu za nos, Srbové jsou velice špatní, chudáci Albánci a tak dále. Já během své činnosti v Čechách, než jsem odcházel do Ameriky, tak když jsem se zabýval tamtou činností, tak já jsem měl spoustu známých, dá se říct, Albánců, kosovských, a viděl jsem jejich názory na Srby a tak dále, takže už jenom to mi třeba stačilo. No, Vláďo, já ti moc děkuju, už je mít skoro 3 hodiny, ale já jsem hrozně rád, protože ty se uchvatně posloucháš a to ti nechci nějak podbízivě lichotit, teda, protože máš nesmírný pozorovací talent, který a dokážeš o tom fakt poutavě vyprávět. Já věřím tomu, že spoustě posluchačům se naše debata, hlavně tvé postřehy, líbily a že se s námi setkáš opět někdy znova. No, to v každém případě, já jsem rád za rozhovor, a takže pokud mi tak chválíš, tak rozumím tomu dobře, že budeš pro mě volit, když budu kandidovat na prezidenta, jo?
širok. Já myslím, že pokud budeš mít manželku Češku, tak myslím, že jo, ale máš Asiatku, tak ještě si to rozmyslíme. To se dá všechno zařídit, ale já to všechno napravím. Já to udělám úplné změny, věř mi. Jo, ano. To, tak, no, dobře, to si dělám samozřejmě srandu, nemám. Ty tvé změny před volbama už se na to chystáš velice propracovaně. Tak. Ano, no tak musíš toho využít. Využili toho na Staromáku, už začali předvolební kampaň, ten nechci říct co, Horáček, nebo jak se jmenoval? Ano, tak, ano, Michal Horáček, Sázka. Tak mě teď napadlo, že musím využít situace záludně taky. Jo, ta návštěva, mimochodem ještě závěrem, ta návštěva Dalajlámy na Fóru 2000 sebou přinesla i jednu docela zajímavou událost, protože ji platil Antonín Koláček, kterého před 2 lety švýcarský soud uznal vinným z podvodu, praní špinavých peněz a porušování povinností při správě cizího majetku a kvůli machinacím kolem té Mostecké uhelné, že jak všichni známe. A ten výkonný ředitel Fóra 2000, Jakub Klepal, si myslím, že se jmenuje, tak se nechal slyšet, že si spolupráce s ním velmi váží. Jo. Takže to je jenom takový dodatek Fóru 2000 k tomu Staromáku. Zajímavé. Tak fajn. Tak Vláďo, já ti ještě jednou moc děkuju, že jsi si na nás udělal čas a pokud budeme nějaké postřehy, protože bychom vlastně víceméně z 90% obešli ty americké volby, které jsem původně myslel, že budeme probírat, ale to nevadí, tak nějaké události se vynoří příště a třeba doprobereme ještě nějaké další souvislosti, které třeba ještě teď dostatečně nevyplynuly, nevystoupily na povrch. Samozřejmě není problém, věcí bude daleko, zase nějaké novinky budou a ono se dá povídat ještě o něčem. Dobře. Poslouchali jste Svobodný vysílač CS, studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Naším dnešním hostem v hovorech u Klábosnice byl Vláďa z kanadské Britské Kolumbie, z Vancouveru. A s příjemným poslechem dalších pořadů se s vámi pro dnešek od mikrofonu loučím. Hezký večer.